na automaty, pokud nové přírody. Tak jich podá ty mikrofon, nebo se bude špatnýho. Já ten mikrofon k něčemu tady. Cože? Dobrý den, dámy a pánové. Já bych si vás dovolil tady uvítat na besedě, kterou organizuje Společnost pro trvale udržitelný život. Já této společnosti předsedám, mé jméno je Jiří Dlouhý, ale tady do té besedy nebudu zasahovat, tuhletu já tady zajišťuji technicky. Jako vždycky děláme to i online. Prosím ty, kteří jsou online, pokud nemluví někde potom v diskuzi, tak aby si vypnuli své kamery a hlavně mikrofony, aby si vypnuli, abychom neslyšeli, co přesně mají vaše děti zrovna za problémy a podobně. Moc děkuji. A já vás ještě pozvu vlastně na naše další besedy v lednu. Vždycky besedy pořádáme zde nebo v informačním centru MSN. To teďka střídáme podle obsahu. Tak v lednu 9. ledna bude beseda k výsledkům k světové klimatické konference COP28 v Dubaji. Nebude to první úterý tentokrát, protože druhého by nikdo nepřišel, protože všechny děti ještě jsou na horách a podobně. A takže to bude až 9. A v březnu ještě vás, pardon, v únoru vás ještě pozvu na besedu, která se bude týkat místních agent 21. Jak víte, se zrušením ceny je vlastně přišli o místa lidé, kteří se z velké části tou místní agendou 21 zabývali. Takže má být jeden člověk na ministerstvu, ale zatím není. Zatímco člověk, který se tím zabýval, tak odchází do důchodu. Takže to všechno a jestli prostě ty místní agendy 21 jsou dobré v tom, jak se provozují, nebo jestli by se to mělo změnit, tak to všechno bude v únoru. Teď ještě mám drobné upozornění, ty, kteří jsou online, to zpozorovali. Beseda je nahrávána, protože pokud někdo nemá nějaký protest, tak to potom dáváme vždycky k dispozici dalším, kteří to občas pár lidí s radostí slíží na webu www.stus.cz, takže to tam bude i tahle ta nahrávka. Pokud samozřejmě má někdo nějaké pocity, že zrovna to nemusí být veřejně přístupné, tak prosím, sdělte nám to, vystřihneme to a upravíme nahrávku. Tak to je všechno a já bych teďka předal už slovo Pavlu Šremerovi, který bude dnešní besedu moderovat. Takže hezké odpoledne všem. Děkuji hlavně panelistům, že jako nám souhlasili s tím, že nám teda řeknou k té problematice toho nařízení a vůbec obnovy přírody. Velmi děkuji taky panu docentovi Vězikovi, který je jako evropským poslancem v Evropském parlamentě a který se teda uvolil na dálku nám říci o tom, jak vlastně probíhala ty poslední vlastně části toho schvalování zatím, to znamená v tom ENVI výboru Evropského parlamentu. Na začátku bych představil panelisty, pak bych řekl pár jenom úvodních slov a potom už budou následovat panelisté. Chci se zeptat, jestli teda souhlasíte s tím poradím, jaký jsme si dali na pozvánce. Pokud někdo potřebuje třeba dřív odejít, tak nechť mě teda řekne a samozřejmě bychom to tady vyřešili rychle. To je jedna věc. Druhá věc je, že bych se ještě zeptal znova panelistů, jestli teda budou souhlasit s tím, že je můžeme nahrávat a jejich prezentace, že teda zveřejníme na webu Stuže. Takže vidím tady, že kývají všichni, tak je to výborné. Děkuji teda za tuto vstřícnost a spolupráci. Ještě jsem chtěl doplnit ale našeho pana předsedu a sice vás pozvat všechny 14. prosince. Máme podvečer s panem profesorem Fantou zde sedícím, jako je to jednak na
tu oslavu, že teda konečně taky se náš stát jako zmohl na to, aby ho odměnil. A bude to takové přátelské posezení, pan profesor něco řekne, jako, nebo já ho budu zpovídat z jeho životopisu, který je taky velmi zajímavý jednak, ale hlavně potom nám něco řekne ke krajině a lesům, což jsou jeho srdcové záležitosti a tak. Jo? Takže to je 14. od 5 hodin, je to ve Školské ulici 30 na Praze 1 a je to kafé, terapie, jo, od 17 hodin. Takže to jsem ještě jako považoval za nutnost vás tady taky pozvat na to. A teďko už bych si dovolil teda představit naše panelisty, jednak na dálku pana docenta inženýra Michala Vězika, PhD, který je teda, jak už jsem říkal, poslancem Evropského parlamentu, zasedá dokonce v tom ENVI výboru, jinak vlastně přednáší na katedře aplikované ekologie, fakulty ekologie a environmentalistiky Technické univerzity v Ozvoleně. Vy, který jste lesáci nebo prostě ochranáři, tak možná víte, že je to jedna z vůdčích osobností ochrany karpatských bučin. Takže to bude nejdřív teda pan poslanec, pak by následoval inženýr Jan Šíma, který má na krku vlastně odbor druhové ochrany a implementace mezinárodních závazků na ministerstvu životního prostředí, tudíž pod něj spadá i tato záležitost obnovy přírody do značné míry, že ovšem nejen na něj sám. Pak tady přivítáme inženýra Růžičku, který je z ministerstva zemědělství z oddělení vodohospodářské. Takže to je ta sekce vodního hospodářství. Dále se uvolil pan ředitel inženýr Tomáš Krejzar, PhD, taky z ministerstva zemědělství, který tam řediteluje odboru koncepce a ekonomiky lesního hospodářství. No a nakonec jsem umluvil aspoň jednu dámu v panelu, dalo mě to strašnou práci, ale ze začátku, a to inženýrku Karolinu Vaňkovou z ministerstva zemědělství z oddělení environmentálních opatření přímých plateb. Ne, že by ona nechtěla, ale podléhá určitýmu schválení směrem nahoru, jak víme, naše instituce jsou v tomhletom někdy dost rigidní, ale podařilo se, takže jsme strašně rádi, že tady paní inženýrka nám bude moct říct něco taky k přímým platbám. My jsme zvali taky poměrně hodně zemědělce, takže tím pádem jako budou možná dotazy, možná nějak elektronický nebo tak jako i na záležitosti. Pak je zde pan doktor Jan Plesník, CSC, který je z Agentury ochrany přírody a krajiny, vede tam oddělení mezinárodní spolupráce, má na krku tu ochranu biodiverzity a takové věci, figuruje v těch různých mezinárodních institucích a podobně. A na závěr bude vlastně, už na závěr, protože musím omluvit magistra Zdeňka Vermouska z České společnosti ornitologické, který je bohužel nemocný. Mě dneska jako včasně ráno volal, se omluvil, choroba taková, že prostě nemůže, ale dal mě určitý noty, takže to vám za chvíli řeknu, co by jako on jako viděl takový nejdůležitější. Takže zapomněl jste teda ještě před ním teda doktor Karel Prach, CSC z Jihočeské univerzity, má tam vlastně tam přednáší na katedře botaniky přírodovědecké fakulty, jinak taky předseda České botanické společnosti a pro tyto naše účely je taky důležitý, že je vedoucím pracovní skupiny pro ekologii obnovy, takže to je přímo. To Pavle předal mladší. Nepovídej, ale to je ještě na to řízení, jo. Ale tak pořád. A máte to už na těch, na webu, jo? Tak to jsem tam teda přehlíd. Tak to se teda omlouvám, dobře. Už mám svůj věk, už to předám. Je, dobrý, takže tím pádem ty budeš mít jako závěr potom, jo? Takže asi takovýmhle způsobem bychom postupovali, to bude první část, potom
po těchto úvodních slovech poprosím skutečně jenom na 6 minut, protože jedná se o to na začátku jenom říct úplně to nejpodstatnější. To další si necháme na diskuzi, pak bude diskuze a pak je možný uplatnit i včetně třeba, pokud máte, jak jsem vás upozorňoval, pokud máte další věci, které chcete promítnout, tak je možný pak v rámci té diskuze, ale rádi bychom prostě dodržet nějak těch 6 minutek nebo tak. A při diskuzi zase taky bych poprosil, aby se ty otázky nebo náhledy, aby se prostě odehrály pomocí dvou vět. Jo? Je to prostě zase z toho, aby se dostalo na všechny, aby to neskončilo na tom prvním, který bude mít přednášet nějakou půlhodinovou tu. Jo? Takže asi takhle. A teďko už bych poprosil pana docenta Michala Vězika, pana poslance, jestli by nám neporeferoval o tom ENVI výboru a o tom, jak vlastně vidí tuto záležitost nařízení, jak směrem zpátky, tak hlavně směrem do budoucna. Takže Jirko, kdybyste přepnul. Děkujem za slovo, velmi rád poreferujem. V prvom rade ale děkujeme za pozvání na toto velmi zaujímavé podujatie. No, referovať o Nature Restoration Law je pomerne ťažké a zložité, pretože ten proces, ktorý sme momentálne v nejakém štádiu, že ENVI výbor už konečne schválil pozíciu z trialógu, to bola naozaj trnitá cesta. Na tom prehľade, ktorý ste premietali, naozaj vidieť, že ten proces započal ešte minulý rok, v roku 2022, predstavením vlastne rámca, ktorý priniesla komisia. A už tam bolo vidieť, že to nebude úplne jednoduché, pretože si pamätám, že ešte v tom čase som sa zúčastnil nejakého podujatia tu na parlamente, kde už tedy bolo jasne vidieť, že tam je silný politický vplyv na text toho návrhu a napríklad z dôvodu naozaj interpelácie nordických krajín, Fínska, Švédska a pobaltských krajín, nepochopiteľne vypadlo z rámca na obnovu ekosystémov mokrade, ktoré by mali charakter lesných mokradí. Čiže ak sa hovorilo o nejakej obnove ekosystémov mokradného charakteru, tak to mali byť len nelesné mokrade a nejaké ich opätovné zavlhčovanie alebo zavlažovanie, ale všetky lesné mokrade, ktoré pochopiteľne gro rozšírenia aj o Fínsku, Švédsku, tak z toho návrhu vypadli. Ale to sme ešte naozaj netušili, aké tráble nás čakajú počas toho celkového procesu. Naozaj neexistuje minimálne v mojom mandáte, ale myslím si aj v širšom časovom horizonte, také nariadenie alebo taká legislatíva, ktorá by sa rodila tak ťažko a ktorá by pred hlasovaním v pléne parlamentu nemala podporu ani jedného výboru, ktorý ju nejakým spôsobom dotazoval. Pretože to bola presne situácia pred hlasovaním v Európskom parlamente, myslím, že pred letom, kedy boli vlastne tri výbory zahrnuté do toho pripomienkovania toho komisného textu. To bol výbor pre rybárstvo, výbor pre poľnohospodárstvo a hlavným výborom bol výbor pre životné prostredie. A ak ste to tá trošku sledovali, tak viete, že ani výbor pre rybárstvo, ani výbor pre poľnohospodárstvo neodsúhlasil svoju pozíciu, v princípe teda odmietal ten komisný návrh. No a po veľmi strastiplnom hlasovaní, naozaj jeden za druhým pozmeňovacím návrhom, sme dospeli k patovej situácii aj vo výbore ENVI, kedy za pozíciu ENVI výboru hlasovalo 44 poslancov a poslankyň a proti tiež 44. Tým pádom nevznikla väčšina a nebolo možné predložiť do parlamentu pozíciu, ktorá by vyplývala z výboru ENVI. Potom to hlasovanie v tom plenárnom zasadnutí bolo také zvláštne, bo vlastne sme boli nútení ako keby reflektovať na pozíciu, ktorá bola prijatá v rade. A hrozilo, že na parlamentnej pôde dojde k odmietnutiu celého toho nariadenia, pretože hneď prvý vlastne návrh, o ktorom sa hlasovalo, bolo odmietnutie celého textu a tam to skončilo veľmi tesne, ale našťastie v prospech prijatia nejakej pozície. Takže išli sme následne cez nejaké hlasovanie. Došlo k veľkému okliešteniu aj tej, povedal by som, pozície rady. Z pozície parlamentu vypadlo napríklad celá kapitola o poľnohospodárstve, celá kapitola o lesných ekosystémoch, čiže z toho širokého rámca, ktorý mal nejakým spôsobom obnovovať európsku prírodu,
a naozaj bolo potrebné mať veľmi široký rámec tak zameraný na morské oblasti, ako na suchozemské oblasti. Nakoniec v tej parlamentnej pozícii sa ocitli a veľmi tesne boli schválené len niektoré vybrané kapitoly na obnovu, zamerané na obnovu, a to napríklad pri opeľovačoch alebo pre morské ekosystémy, pre vodné ekosystémy. A naozaj to gro, kde by bolo treba najviac obnovovať, a to teda poľnohospodárska krajina a lesná krajina, vypadla úplne. Následne začali trialógy. A tam treba povedať, že je to takisto veľmi neštandardné, že by pozícia parlamentu bola tak výrazne menej ambiciózna ako pozícia členských krajín, ale v rámci hľadania teda toho konsenzu, tej dohody, toho záverečného dílu v rámci trialógu, povedal by som, že došlo k jemnej náprave tej pozície, ktorú predkladal parlament, a za naozaj dosť obrúsených podmienok je naspäť v tom trialógu alebo v tej dohode trialógu zahrnutá aj obnova lesných ekosystémov, aj obnova poľnohospodárskych ekosystémov. Akurát je tam veľmi striktná podmienka, že na financovanie tých obnovných opatrení nemôžu byť použité prostriedky zo spoločnej poľnohospodárskej politiky. A veľmi bolo dbané na to, že naozaj členské štáty budú tými, ktorí rozhodnú, čo, kde a ako sa bude obnovať na ich území. Čiže celý ten prístup je rámcovaný tak, že budú vypracované vládami v podstate národné strategické plány, ktoré budú konzultované s komisiou, na základe nich sa bude postupovať. Na jednej strane je to veľmi dobrý prístup, lebo zabezpečuje, že budú naozaj rešpektované tie národné špecifika. Na druhej strane vlastne tá ústredná poloha komisie alebo úloha komisie, ktorá mala nejakým spôsobom navigovať celý ten fail, bola do veľkej miery oslabená. No a tu sa dostávame vlastne do finále, kedy sme mali vlastne schváľovať tú pozíciu toho trialógu vo výbore ENVI. To prebehlo pomerne nedávno, 29.11., čiže koncom minulého mesiaca. A tam tá situácia bola teda kontrastne odlišná a prospešná v podstate v hľadanie tej dohody, kde naozaj väčšina výboru ENVI zahlasovala za znenie tej dohody z trialógu. Treba povedať, že tento fail, tento zákon sa stal predmetom naozaj že politického boja. Preto ten celý proces bol naozaj takýto problematický. Najväčšia frakcia v Európskom parlamente, Európski ľudovci, EPP, asi už s pocitom blížiacej sa kampane do eurovolieb naozaj túto legislatívu a legislatívu spojenú s používaním pesticídov v poľnohospodárstve označila za dva faily, ktoré sú pre nich neakceptovateľné, a dokonca sa vyjadrila, že ich potrebuje proste že úplne odstrániť do stola. Tu treba povedať, že v prípade tých pesticídov sa im to aj podarilo. Tie nedávno neprešli hlasovaním v parlamente. A naozaj podľa mňa báze veľmi populistických takých tendenčných tvrdení vytvárali falošný konflikt medzi obnovou prírody a povedzme poľnohospodárstvom alebo lesníctvom. Ja si myslím, že z podstaty veci tá obnova prírody je práve nástroj, ako udržať to poľnohospodárstvo alebo to lesníctvo v kontexte európskej krajiny. Naozaj nemôže poľnohospodárska a lesnícka produkcia byť založená na eradikácie alebo proste vyčerpávaní ekosystémov a strate biodiverzity. To vieme, že tam veľmi ľahko môže dojsť k tomu naozaj zlomovému bodu, kedy takto riskujeme vlastne funkčnosť tých ekosystémov, ktoré v týchto odvetviach hospodárstva využívame. Takže to nástroj naozaj na udržanie a zachovanie a trvalo udržateľné poľnohospodárstva, lesníctva, všetkých služieb, ktoré vlastne ekosystémy produkujú, čo je nevyhnutnosť pre prežitie, a špeciálne v čase klimatickej zmeny. Takže tá dilema, alebo tento boj bol naozaj falošný, ale treba povedať, že bol veľmi enormný, veľmi silný. Práve tá frakcia najväčšia, ktorú som spomínal, nasadila do boja skutočne veškerý arzenál. Za zmienku stojí napríklad prípad českého europoslanca Standu Polčáka, ktorý bol plným členom výboru ENVI a teda mal hlasovať o tej pozícii parlamentu ENVI, pozícii výboru ENVI, a dokonca deklaroval, že ju podporí jeden deň. No na druhý deň proste túto svoju podporu stiahol a nechal sa nahradiť v tom hlasovaní v tom parlamentnom výbore. A teda z kuloárnych informácií vieme, že predseda tej frakcie dokonca intervenoval u českého premiéra, aby teda pán Polčák zmenil svoj názor a minimálne teda nemohol sledovať tú linku odmietavu tej svojej frakcie, tak aspoň uvoľnil miesto pre niekoho ďalšieho. To sa reálne aj stalo, čiže vidieť, aký veľký kapitál alebo aký veľký potenciál
a jakou velkou sílu musela vynaložit naozaj ta největší frakce, aby dokázala zlomit tento fail. Skoro se jim to podarilo, ale našťastie teraz máme nějakou podobu, za kterou už aj členovia této velké skupiny hlasovali vo výbore ENDI. Treba ale povedať, že z toho, čo pôvodne predkladala komisia, máme naozaj dosť ohlodanú verziu. Myslím si, že je to na škodu vecí, ale žiaľ, v súčasnom nastavení Európskeho parlamentu nebolo možné dosiahnuť nič lepšie, tak dúfajme, že aj toto bude zmena k lepšiemu, aj keď potenciál na tú zmenu bol naozaj o mnoho väčší. Už zostáva len dúfať, že sa nevyvrbí nejaký neočakávaný exces a takisto plenárne zasadnutie parlamentu budúci týždeň potvrdí pozíciu z trialógu a tým pádom táto legislatíva, ak bude aj potvrdená v rade, tak bude môcť byť implementovaná v celom európskom priestore. Myslím si, že na jej implementáciu najvyšší čas. Pane poslanče, děkuji moc, to bylo skvělé, že jste nám takto řekl vlastně i trochu do toho zákulisí. Samozřejmě ty bližší věci kolem, tak ještě máme možnost potom probrat v diskuzi, pokud budete se chtít zeptat, tak využijte této možnosti a přítomnosti pana poslance. Takže děkuji a teď bychom teda přešli k dalšímu a to je pan ředitel inženýr Jan Šíma z MŽP, který nám řekne, jak ta jednání taky probíhala, pravděpodobně spíš jako taky do budoucna, co nás čeká. Tak já počkám, až se tam podaří dát prezentace a musím se vlastně navázat, že bych přeskákal vlastně ty slajdy, které jsem měl právě k tomu průběhu projednávání, což jsme teď slyšeli. Tak, povede se to otevřím. Výborně. Jo. Jo, já poprosil. Výborně, já si to poposouvám. Takže tady jenom možná pro takové shrnutí ten obsah toho původního návrhu, který zahrnoval vlastně nějaké souhrné cíle na úrovni EU, obnovy suchozemských a mořských ekosystémů v rozsahu 20% a pak zaměření vlastně jednak na ty typické ochranářské věci, na ta přírodní stanoviště biotopy druhů, ale pak právě průřezově na urbánní ekosystémy, zemědělské ekosystémy, lesní a obnovu konektivity vodních toků. Průběh projednávání jsme slyšeli a já teďka bych se posunul k tomu, co vlastně jsou ty změny, ke kterým došlo v rámci toho projednávání, nebo které vlastně jsou výsledkem těch kompromisů, který byl dosažen vlastně v rámci těch takzvaných trialogů. V zásadě to, co už jsme od pana poslance slyšeli, byly tady poměrně dost rozdílné pozice Evropského parlamentu a rady a bylo nutné teda hledat ty kompromisy a ty hlavní změny se promítly jednak do toho článku 4, potažmo 5, které se týkají právě těch přírodních stanovišť jako takových a biotopů druhů a pak zejména do té oblasti zemědělských ekosystémů. V případě těch přírodních stanovišť a biotopů došlo k dílčím úpravám zjemnění, kdy ku příkladu by ta priorita obnovy teď v tom prvním kroku do roku 2030 měla směřovat dovnitř v rámci soustavy Natura 2000, to znamená tam, kde je co dělat v rámci Natury 2000, tak do toho směřovat, tam, kde by bylo potřebné, nebo tak toto nařízení vylučovat nebude, ale ta priorita je v rámci Natury. A upraven byl vlastně rozsah, ke kterému bude vztahován potom do budoucna princip nezhoršovat stav. Cíl je ten stav přírodních stanovišť zlepšit a pak následně udržet. A to nezhoršení by se mělo poměřovat na úrovni biogeografické oblasti, potažmo členských států,
takže nebude to na každé jednotlivé lokalitě. Jsou to změny ne úplně nevýrazné, ale zároveň ne fatální z hlediska těch navržených cílů. V případě článku, který se týká opilovačů, tak tam velká diskuze nebyla, naopak i ze strany Europarlamentu tam byla od počátku poměrně velká podpora, takže ta diskuze se týkala vlastně jenom monitoringu, výsledná studie je na šestiletém cyklu reportování, spíš je lepší říct, což je asi jedině dobře, protože šestiletý cyklus máme i u stávajících směrnic, takže tam doufujeme, že se podaří vlastně ty postupy sjednotit. No a to, co už bylo zmíněno, velká diskuze byla kolem toho článku, který se týká zlepšování stavu zemědělských ekosystémů, kde původně Evropský parlament ve své pozici navrhoval tento článek odstranit úplně. Nakonec teda došlo k dohodě, k zjemnění zase nebo s úpravě těch cílů, s přístupu, který vázal ty cíle na výsledek, se to posunulo na takzvaný effort-based přístup, to znamená vázat to na ten samotný proces nějakého zlepšování, na to, že úsilí bude vynaloženo. Nicméně jsou tam zachovány indikátory, to znamená, to úsilí by mělo vést k posunu v těch indikátorech jako takový, řekněme, pevný indikátor zůstalo zlepšení indexu polních druhů ptáků nebo běžných druhů ptáků země krajiny. A ty ostatní indikátory se posunuly do volitelných, kdy členský stát si bude mít vybrat dva ze tří indikátorů, a to z podílu organického uhlíku v půdě, krajinných prvků a indexu lučních druhů motýlů. Takže na základě toho bude pak členský stát sestavovat vlastně ten svůj vlastní přístup. No a ty další změny se týkají jiných také lesní ekosystémů. Tam je to vlastně podobné. Zůstal napevno zachovaný ten ukazatel zlepšení stavu lesních druhů ptáků a všechny ostatní indikátory se posunuly mezi volitelné. To znamená, že členský stát bude vybírat 6 ze 7 ukazatelů, podle kterých bude sledovat zlepšení stavu lesních ekosystémů. Je to ku příkladu podíl stojícího nebo ležícího mrtvého dřeva, opět uhlík v půdě, druhové složení lesa a tak dále. A zároveň teda byly doplněny ustanovení vlastně o určitých výjimkách z plnění těch požadavků, to znamená výjimka v případě zásahu vyšší moci v podobě požárů a podobně, a také dopady klimatické změny. Co je možná potřeba říct od počátku, vlastně tyhle články jsou stavěné na to, že členské státy v rámci toho takzvaného národního plánu obnovy, té strategie, která by měla vést pak k naplňování těch cílů, si budou stanovovat zároveň ty cílové hodnoty. Jo, takže indikátory a stanovení vlastně těch cílů, které by měly být dosaženy, do značné míry jsou v rukou členského státu. Jinak novinkou je doplnění nového článku k výsadbě 3 miliard stromů v rámci celé EU. To je nový návrh, který vzešel z Evropského parlamentu a započítávat se budou vlastně jakékoliv výsadby, včetně obnovy lesa, ale při dodržení ekologických principů v podobě druhové skladby z hlediska použití primárně původních druhů. No a poslední taková zásadní změna nebo doplnění je článek, který se týká záchranné brzdy, emergency brake, která umožňuje pozastavit plnění nařízení v té části
zemědělských ekosystémů, pokud by, když to zjednoduším, byla ohrožena potravinová bezpečnost. Ostatní ustanovení v zásadě nebyly až tak moc předmětem změn, ale to neznamená, že se o nich dál nejedná, což asi zmíní ještě kolegové ministerstva zemědělství. Tak, mohl bych ještě hovořit o tom, co to všechno bude znamenat, ale to už na to už není čas, tak to pak, když tak v rámci diskuze. V rámci diskuze. Bohužel se omlouvám, ono to samozřejmě těch 6 minut, to je strašně málo, ale dožil jste čas, takže necháme to na diskuzi a poprosil bych už právě další velký Prosím, mohli byste pustit zvuk na web? Slyšíme se? Už se slyšíme, pardon. Můžu pokračovat? Možná, že dám teda to na ne. Už to jde, ne. Já to už je to v pořádku. To je možná bylo nedorozumění, v jaké poloze je to zapnuto. Aha. Dobrá. Já bych teda zmínil v rychlosti obecní cíl návrhu, což je přispívat soustavné, dlouhodobé a trvalé obnově biologicky rozmanité a odolné přírody v pevninských i mořských oblastech Unie prostřednictvím obnovy ekosystémů. Pro nás vodohospodáře je zásadní článek 7, který stanoví povinnost inventarizovat umělé říční bariéry. Jedná se o bariéry bránící příčnému, podélnému a vertikálnímu propojení vod. Co to znamená? Příčné bariéry jsou například jezy nebo přehrady, podélné bariéry jsou zpevněné břehy a vertikální bariéry jsou zpevněná dna. Následně po té inventarizaci by měla následovat prioritizace, tedy stanovení těch bariér, které je třeba odstranit, aby se přispělo k dosažení cíle, což je 25 000 kilometrů nově obnovených volně tekoucích řek v rámci Evropské unie do roku 2030. Členské státy by měly primárně odstraňovat zastaralé, nepotřebné bariéry, tedy takové, které již nejsou zapotřebí k výrobě energie, zásobování vodou nebo na protipovodňovou ochranu. Myslím další slide. Tak, co to znamená pro členský stát? Znamená to, že každý stát si musí vypracovat národní plán obnovy, na základě kterého bude zprostupněna říční síť. Obsahuje to 3 kroky, jak už jsem zmínil. První je inventarizace říční sítě, další krok je prioritizace a určení cílů, to znamená stanovit ty bariéry, které třeba odstranit, a krok třetí už je tedy odstraňování překážek. Jak už jsem říkal na začátku, tak hlavní cíl je obnovit těch 25 000 kilometrů volně tekoucích řek. Tady bych chtěl poznamenat, že není stanovena kilometráž každému členskému státu. Spíš se bude jednat o to, že každý stát si vypracuje právě ten národní plán obnovy, pošle ho Evropské komisi, která to potom následně spočítá. Když bude naplněn cíl, tak to bude v pořádku, když ne, tak se dá předpokládat, že ta Evropská komise na ty státy přitlačí. Další slide. Je tam. Historie a současný stav
Tady už bylo řečeno, že návrh na řízení obnovy přírody byl zveřejněn 22. června minulého roku. Byl projednáván současně vedou jiných, jak už bylo také zmíněno, a to v Radě Evropské unie a v Evropském parlamentu. Tady bych chtěl zmínit, že ten text Rady Evropské unie nám přišel dost ambiciozní, ale následně jsme viděli text Evropského parlamentu, který byl ještě výrazně ambicioznější. Kromě těch podélných a příčinných bariér, tam byla ještě změněna časová konektivita, odstraňování překážek, nebo i těch překážek, které by mělo nějaký ekologický význam, takže výrazně ambicioznější, což se nakonec nenaplnilo. Česká republika ovlivňovala projednávání prostřednictvím instrukcí pracovní skupiny a pozic pro europoslance. 9. listopadu tohoto roku, jak už bylo zmíněno, proběhl třetí a zároveň poslední politický dialog, kde se ty dvě linie potkaly a byl vyladěn kompromisní text. Současně probíhá v této chvíli příprava metodiky, která přesně stanoví nebo definuje volně tekoucí úsek řeky. To je pro nás důležité, abychom vlastně viděli, co chceme dosáhnout, nebo jakého stavu chceme dosáhnout. 29. listopadu, jak už bylo také zmíněno, návrh ENVI výbor. A dále existuje pracovní skupina k projednávání národních plánů obnovy, která funguje jako podskupina Evropské platformy pro biodiverzitu Evropské komise. V této skupině i v té první figurují zástupci České republiky, ministerstva zemědělství i ministerstva životního prostředí. No a výhled nyní by měl probíhat, nebo by měla probíhat právní a lingvistická revize textu zhruba čtvrt roku. Poté bude finální text připraven k závěrečnému hlasování na plénu Evropského parlamentu a k přijetí radou. V případě úspěšného schválení v obou institucích bude nařízení uveřejněno v oficiálním úředním věstníku Evropské unie a po 20 dnech by mělo vyjít v platnost. A na závěr bych dodal, že členské státy pak budou mít 2 roky na předložení návrhu těch národních plánů na obnovu přírody. To se bude předkládat Evropské komisi. Ta bude mít následně 5,5 roku na vypracování zpětné vazby a další 5,5 rok budou mít členské státy na finalizaci. To je za mě vše. Děkuji za pozornost. Takže díky, to bylo, myslím, akorát v čase, takže děkuji, že jste dodržel. A teď bych poprosil pana ředitele inženýra Krejzara, jestli by nám řekl, jaká je situace v oblasti lesního hospodářství. Dobrý den, dámy a pánové. Já se omlouvám, já nemám přímo prezentaci, takže prosím, abyste se spokojili jenom s ústním vystoupením. Některé informace už tady zazněly, zejména od pana ředitele Šímy, který vlastně uvedl i co je vlastně obsahem toho nařízení z pohledu lesů. Já to se to pokusím ještě trošku zkonkretizovat. Na začátku bych chtěl poděkovat i kolegům z Ministerstva životního prostředí za spolupráci při projednávání toho návrhu, protože ta naše spolupráce, myslím, byla velice, velice efektivní a neměli jsme nějaké zásadní rozpory. A to projednávání vlastně začalo už během českého předsednictví v Radě Evropské unie. Z pohledu lesů je tam vlastně několik aspektů, které nás zajímá, a čistě vlastně lesnický je ten článek 10, který se týká tedy obnovy lesních ekosystémů a vlastně definuje určité indikátory, které bychom měli sledovat a dlouhodobě zlepšovat. Z našeho pohledu během toho projednávání došlo trošku ekologickému vývoji, kdy původní záměr byl, že tam budou některé indikátory, které budou vlastně společné pro všechny členské státy a budou, řekněme, povinné, a potom indikátory, které budou volitelné. A nicméně ten finální kompromis vlastně vypadá tak, že tam vlastně natvrdo jako obligatorní stanoven vlastně jediný indikátor, a to je vlastně ten index běžných druhů lesních ptáků. A pak je tam vlastně 7 indikátorů, z nich si máme vlastně vybrat 6. Takže vlastně, jakoby, když to řeknu natvrdo, tak vlastně my můžeme ignorovat jeden z nich. Jo. Takže,
Takže ta struktura trošku teďka postrádá ten původní smysl a mohl by tam být v podstatě vlastně jeden seznam a říci si třeba, že jeden z těch indikátorů nemusíme vybrat. A když se díváme na ty indikátory, tak my na ministerstvu je hodnotíme jednak z pohledu jejich sledovatelnosti a jednak ovlivnitelnosti. A právě třeba ten index těch běžných druhů ptáků si myslím, že z toho lesnického hlediska je zrovna obtížně ovlivnitelný. My nemáme nějaký přímý nástroj na rozdíl od těch ostatních indikátorů, které by mohli udělat. Jo. Takže my sice můžeme činit nějaká opatření, která směřují dlouhodobě ke zlepšení stavu nebo výskytu těch lesních druhů ptáků, ale nevíme, jestli to bude mít odpovídající efekt. Na rozdíl třeba od těch ostatních, protože u toho mrtvého dřeva, stojící mrtvé dřevo, nebo řekněme dřevo k zetlení, nebo ležící, tak tam máme hospodářská opatření, kterým to dokážeme ovlivnit. Jo. Prostě se nechá někde stát nějaká souše nebo pokácení kmen a máme na to třeba i nástroje dotační, jo. Ale jsou tam indikátory, u kterých to úplně ovlivnit nedokážeme. Takže abych zrekapituloval ty indikátory, tak ten povinný je tedy index běžných druhů lesních ptáků a z těch volitelných tam máme stojící mrtvé dřevo, ležící mrtvé dřevo, podíl lesů s nestejnověkou druhovou skladbou, potom spojitost lesů, zásobu organického uhlíku a nakonec podíl lesů s dominancí původních druhů dřevin a diverzitu druhů dřevin. Pokud bych měl komentovat tu náročnost toho zjišťování, tak já bych asi vyřadil tu zásobu organického uhlíku, protože to je věc, která je závislá, řekněme, na určitých vědeckých metodách a v praxi nebude úplně jednoduchá, ale vesměs ty ostatní indikátory už jsou teď vlastně zahrnuty do národní inventarizace lesů a nemělo jejich zjišťování by nemělo v budoucnosti působit nějaké zásadní problémy. My jsme nám od začátku trošku napadali ten cyklus toho reportingu, který je teď vlastně stanovený na 6 let, ale v lesním hospodářství se zpravidla ty ukazatele sledují jednou za 5 let, takže tam jsme měli ambici, aby se to sledilo s tím lesnickým reportingem, ale myslím si, že to nakonec není úplně jako zásadní záležitost a prostě ty údaje budeme vyhodnotovat v jiném časovém intervalu. Co je možná velice podstatné z našeho pohledu, tak to jsou možná podstatnější než ty ukazatele, tak to je zavedení vlastně těch opatření k obnově dobrého stavu stanovišť, které jsou vedeny v té příloze číslo 1, protože tady vlastně zatím nedokážeme dohlédnout, co to bude vlastně pro ten sektor znamenat, protože tam si to bude vyžadovat určité vymapování těch ekosystémů a vlastně vyhodnocení jejich stavu, což se třeba doteďka dělalo hlavně v těch oblastech Natury 2000, ale mimo tu soustavu Natury 2000 úplně o tom přehled není. Takže v současné době v podstatě nedokážeme úplně dohlédnout, co to pro ten sektor lesního hospodářství bude v praxi znamenat. A potom tady vlastně zaznělo, že se tam nově objevil ten cíl výsadby dodatečných 3 miliard stromů v Evropské unii. To je věc, která doteď byla pouze politickým cílem, vyplývalo to vlastně ze strategie Evropské unie v oblasti biologické rozmanitosti a tím, že se to vlastně dostává do tohoto nařízení, tak se to nějakým způsobem zazávazňuje a stává se to vlastně součástí toho plánování těch členských států. Tady k tomu mohu říci, že z pohledu lesního hospodářství my to vnímáme tak, že by to mělo být spíše mimo to lesní hospodářství, protože my vlastně nahrazujeme pokácené stromy novými, takže z našeho pohledu vlastně by to nemělo znamenat, že vysazujeme něco navíc. A mělo by se to týkat třeba zalesňování zemědělské půdy, nových výsadeb, třeba v městských oblastech nebo příměstských oblastech a podobných záležitostí, a nebo třeba agrolesnictví. Ale zatím úplně nevíme, jak to interpretovat v kontextu klasického lesního hospodářství. Takže tolik asi za mě na úvod. Skvělý, taky jste stihnul. Děkuju moc. Takže myslím si, že to bylo srozumitelně řečeno. Budou asi ještě k tomu nějaký dotazy nebo reakce. Teď bych poprosil paní inženýrku Karolinu Vaňkovou z oddělení environmentálních opatření přímých plateb ministerstva zemědělství, aby nás seznámila s touto obtížnou
a velmi sledovanou problematikou, bych řekl. Děkuji za slovo. Jsem velmi ráda, že zde mohu vystoupit na tomto fóru. Je pravda, že zemědělství je tak trošku kontroverzní téma a obvykle vystupujeme tedy na fórech, kde jsou účastní převážně zemědělci, zemědělská veřejnost. Já jsem si pro vás připravila stručnou prezentaci a teď se pokusím, omlouvám se, seznámit se se způsobem posunu. Jestli bych mohla stručnou prezentaci, ve které bych se vás pokusila seznámit s některými aspekty zemědělské politiky, protože zde vidím auditoriu řadu odborníků, kteří nejsou možná přímo seznámeni s touto kapitolou, tak jsem si dovolila zařídit velmi stručně obecný přehled nejdůležitějších aspektů. Potom bych, tak jak tady bylo řečeno mými předřečníky, stručně shrnula to, o čem je článek 9 nařízení, návrhu nařízení o obnově přírody, který se týká zemědělských ekosystémů. A s ohledem na tedy velmi stručný a krátký interval bych si dovolila vybrat dva příklady z naší stávající praxe, které by mohly mít vazbu právě na téma obnovy zemědělských ekosystémů a mohly by nějakým způsobem korespondovat tematicky s tímto návrhem. Tak já bych se pustila do prezentace. Velmi samozřejmě o společné zemědělské politice toho bylo napsáno už mnoho, nicméně na tomto fóru bych považovala za nezbytné a za velmi důležité říci to a poukázat na to, že nová společná zemědělská politika že výrazně zvyšuje svůj příspěvek k ochraně životního prostředí, biodiverzity i ke zmírňování změny klimatu a přizpůsobování se této změně. A to již v současné době. Zároveň společná zemědělská politika vytváří podmínky, které zemědělcům umožňují plnit jejich rozmanité funkce ve společnosti. To znamená, že to je velmi důležitý a významný nástroj pro to, jakým způsobem je možno ovlivnit různé zemědělské postupy, aktivity. A samozřejmě nicméně poznámka pod čarou, primárním cílem zemědělství je zemědělská produkce a zemědělská politika cílí i nadále, tak jak to je uvedeno ve smlouvě o fungování Evropské unie, na to udržet si prosperitu zemědělského sektoru a dobrou životní úroveň venkovského obyvatelstva. Zásadním nástrojem zemědělské politiky, který de facto ustanovuje cíle a nástroje, které zemědělská politika využívá, je pro programové období 2023-2027 takzvaný strategický plán zemědělské, společné zemědělské politiky, který byl v listopadu loňského roku schválen prováděcím rozhodnutím Evropské komise a právě který definuje a identifikuje potřeby a nástroje pro realizaci společné zemědělské politiky a tak, jak je nastaven, tak byl nastaven k tomu, aby přispěl k naplnění právě zelené dohody pro Evropu, strategie od zemědělce ke spotřebiteli i strategie v oblasti biologické rozmanitosti. Zde velmi stručně schéma jednotlivých nástrojů zelené architektury. Tak, jak ji možná znáte, nevím, pokud by to stalo za to pro vás opakovat, jedná se o baseline podmíněnosti a intervence jak z rámku přímých pateb, tak potom i druhého pilíře a jako opatření naturové platby AMC. Příspěvek právě k cílům ve vazbě na životní prostředí, biodiverzitu a ochranu klimatu je uveden v tzv. Specifických cílích zemědělské politiky. Je to cíl D, přispívat ke zmírňování změny klimatu a přizpůsobování se této změně, podporovat v rámci cíle E, podporovat udržitelný rozvoj a účinné hospodaření s přírodními zdroji
a v rámci specifického cíle F je to potom přispívat k zastavení úbytku biologické rozmanitosti. Já velmi stručně představím jenom schematickou intervenční strategii, která je pro jednotlivé cíle připravená v rámci strategického plánu a který je volně a veřejně dostupný na stránkách například Ministerstva zemědělství. Cíl 4, klima, cíl 5, přírodní zdroje, cíl 6, biodiverzita. Já ještě v této souvislosti bych velmi ráda, teď jsem se ztratila, omlouvám se, musím zpět, zmínila to, jakým způsobem, a budu se soustředit na tématiku přímých plateb, protože ta je mi blízká, ovlivňují právě rozsah, nebo jak mají rozsah působnosti, jakým způsobem mohou ovlivnit právě zemědělské postupy. Jen pro vaši informaci bych zde uvedla, že například základní podpora příjmu pro udržitelnost je poskytována, a toto je údaj z žádostí roku 23, na 3 miliony 507 tisíc hektarů. Přibližně 3 miliony 507 tisíc hektarů. Vidíte, že ten rozsah je skutečně velký. A režimy pro klima a životní prostředí, takzvaná celofarmní ekopadba, ta... A zde teda je čerpána, nebo bylo nečerpána, ale bylo požádáno na celkem 3 miliony 449 tisíc hektarů zemědělské půdy. Zde níže uvedeny jsou údaje z předchozího období, kde jednotná platba na plochu byla čerpána na obdobně velké výměře, a greeningová platba také. To znamená, že nedošlo k nějakému velkému poklesu výměry zemědělské půdy, na které jsou čerpány plošné dotace. Dále bych zde velmi ráda uvedla klíčovou věc a to, že přímé platby a zemědělské dotace jako takové z velké části podléhají takzvanému Ajaxu. Je to integrovaný administrativní a kontrolní systém, který de facto účinně řídí a kontroluje výplatu zemědělských dotací a zajišťuje také kvalitní a spolehlivý systém vykazování údajů týkající se ukazatelů. A samozřejmě my jsme povinni kontrolovat, my jsme povinni sankcionovat a de facto jsme povinni zajišťovat geoprostorové žádosti, monitoring ploch, který je nově uplatňován od roku 23 a spočívá v povinnosti členských států zavést de facto satelitní snímkování všech zemědělských ploch prostřednictvím Sentinel družic a využívání geotagovaných fotografií právě pro účely kontroly poskytování zemědělských dotací. To znamená, my kontrolujeme to, zda zemědělec dodržuje zemědělské postupy, ke kterým je vázán, zda třeba vykonal seč, zda nevykonal seč, naopak to také je kontrolováno například. No, to znamená, ty kontrolní postupy jsou velmi složité, velmi detailní a zabývají se skutečně kontrolou každého, de facto pokud to takto jako uvedu na tomto systému monitorování ploch, každého pole v České republice. A nyní přicházíme tedy k meritu věci. Jakým způsobem ovlivní, nebo jakým způsobem očekáváme, že návrh nařízení Evropského parlamentu a Rady o obnově přírody ovlivní naše postupy a co je tedy klíčové. Myslím si, že z pohledu zemědělské politiky je skutečně klíčové to, že se podařilo dosáhnout toho, že o programové období, které bude třeba do roku 2027, zůstává nedotčeno, protože ta administrace, která je spojena s přípravou programového plánu a jednotlivých postupů je velice složitá. A my počínaje rokem 28, tedy se ten stav změní, pokud dojde k publikování přijetí nařízení o obnově přírody. Bude toto nařízení součástí, pravděpodobně tedy bude součástí přílohy 13 nařízení, strategickým plánům a zemědělská politika by měla dát v úvahu cíle stanovené právě v budoucím národním programu obnovy přírody a měla by zohledňovat
tyto cíle ve svých intervencích a de facto vyčíslit a kvalitativně popsat příspěvek intervencí zemí společné strategického plánu k plnění právě cílů Národního programu obnovy přírody. V současné době tedy ten stav je takový, že pro stávající programové období tyto cíle nebo by měly být naopak zohledňován strategický plán společné zemědělské politiky v rámci připravovaného plánu obnovy přírody. Ano, už já dokončit. Samozřejmě v tomto ohledu máme spíše řadu otázek než zatím odpovědí. Nicméně možná do diskuse téma ukazatelů zemědělských ekosystémů zde již bylo prezentováno panem ředitelem Šímou, takže se o něj zastávat nebudu, ale připravila jsem si pro vás právě velice stručnou informaci o tom, jakým způsobem stávající rámec pracuje s podílem velmi rozmanitých krajinných prvků a potom informaci o aktuálně připravovaném ZES 2, to znamená, to je standard ZES 2, je dobrý environmentální stav půdy, který se týká ochrany půd bohatých na uhlí, v rámci kterého je aktuálně připravován mapový podklad právě půd bohatých na uhlí, to znamená mokřadů a rašelenišť. Tento mapový podklad je velmi zajímavý a týká se tématu obnovy zemědělsky využívaných půd bohatých na uhlík neboli odvodněných rašelnišť, které jsou právě v rámci článku 9 velmi akcentovány a to téma je velmi, velmi zajímavé. Dámy a pánové, děkuji za pozornost, omlouvám se za překročení časového limitu. Děkuji, samozřejmě není možné všechno stihnout během pár minut, to je jasné, ale od toho máme ještě další čas na diskuzi, to byly jako spíš jako taková nabídka z vaší strany, takže doufám, že to auditorium využije a pak se vás zeptá na ty podrobnosti. Dobře, takže děkuji paní inženýrce Vaňkové a teď bych poprosil pana doktora Plesníka z AOPK. Nemám notebook. Jo. Povíme se. Šlo to hodit. Ne, dobré, já už to vidím, ano. Ještě nemám ten grif zpěváka pop music, ale dám to takto. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Předně poděkuji pořadatelům za možnost podělit se s vámi o některé názory na právě připravovanou legislativu Evropské unie, která se týká obnovy přírody. Já tedy ještě, jako obvykle, musím říct to, čemu se říká disclaimer, to znamená, v angličtině názory, které tady budou prezentovat, nejsou názory agentury ochrany přírody a krajiny České republiky, ale pouze mé maličkosti. A k tomu ještě teda samozřejmě bych dodal, že se pokusím jenom něco naznačit a zbytek můžeme prostě potom debatovat. A jenom teda řeknu k tomu, že vždycky si pomáhám trošku, že dám slovo moudrým mužům a toto je tedy člověk, který říkal, že ještě řeknu jednoduše, že my jsme první generace, která má prostředky na to, aby viděla, co pácháme s planetou, ale poslední, která má šanci změnit některé trendy. Toto asi znáte, tuto velkou osobnost globální ekologie, to je Peter Vitousek. Neříkám to jenom, protože je českého původu ze Stanfordu, který to teda napsal už v roce 1994. A já hned teda začnu a řeknu, že budu mít teda SWOT analýzu velmi stručně. To znamená, začneme teda, jaké jsou silné stránky. První silná stránka zazněla, je to právní norma. To znamená, je to, čemu se říká hard law, čili tvrdý zákon, není to strategie, deklarace a podobně, jako třeba byla velmi dobře myšlená, ale nakonec téměř jaksi do stavu zmrazení poslána představa modré a zelené infrastruktury v Evropské unii. Je to samozřejmě reaguje na
dvě ze tří hlavních environmentálních krizí, tak jak je vymezuje OSN. Ta třetí, to znamená, to je, ty první dvě jsou samozřejmě probíhající očekávané změny podnebí a změny v biologické rozmanitosti. Ta třetí je znečišťování prostředí, zejména ty zrodými látkami, takže tady nějaká synergie, ale samozřejmě má to i určité limity a potom samozřejmě vidíme za obrovskou výhodu názorový posun z přírody na krajinu, včetně té nechráněné, i když té by měla být větší pozornost, jak jsme slyšeli od pana ředitele Šímy, věnována po roce 2030. Ono to odpovídá zemskému krytu nebo chcete-li krajinnému pokryvu, čili land coveru a využití území Evropské unie, kde máme 40% plochy zemědělsky využívanou, 40% lesů. A jde to i mimo to, jak mají někteří environmentalisté ve zvyku označovat chráněná území jako ghetta přírody, protože dvě třetiny chráněných území v Evropě jsou menší než 10 km čtverečních, z nich polovina je menší než prostě 1 km čtvereční. Jsou obklopeny většinou tedy nepříznivou krajinou z hlediska přírody. Potom tedy můžeme říci, že tedy další silné stránky jsou, že se promítne do územního plánování. Možná víte, že Evropská unie nemá žádnou právní normu, která by se týkala územního plánování, prostě proto, protože když to řeknu, že členské státy si nechtějí do toho nechat mluvit nikým jiným, ani Evropskou komisí nebo Evropským parlamentem nebo radou. Obrovská výhoda je, že i když ty návrhy tam byly, že se nepromítly do toho legislativního rámce žádné offsety biodiverzity, to znamená, to je to, třeba máte v Endangered Species Act, čili zákon na ochranu ohrožených druhů ve Spojených státech, kdy vy jako vlastník můžete zničit druh, na níž se ta legislativa stahuje za předpokladu, že buď ho přesunete na svém pozemku třeba jako farmář, nebo zaplatíte jeho přesunutí a obnovení někde jinde, anebo jenom zaplatíte kompenzace. To tady naštěstí v Evropě s výjimkou Velké Británie nejde, kdy prostě opravdu ten orgán na ochrany přírody vám to může zatrhnout, což v těch Spojených státech, a tady ta myšlenka byla také, prostě není, že zničíte přírodu, řekněte, tady jsou kompenzace a nechci uslyšet, abyste mi cokoliv vytýkali. Další tedy už slabé stránky jsou, nebyl ustaven specifický dotační titul z rozpočtu EU, když se podíváte na to nařízení, teď co vstoupilo, nebo vstoupilo, doufám, v platnost, tak tam máte výčet. Odkud výčet měšců, odkud ty peníze mají jít. Ale není tam jedna linka v rozpočtu Evropské unie, která by řekla, toto jsou jisté peníze, které půjdou. Já to říkám proto, protože ono se o tom málo ví, ale to nařízení se začalo připravovat už v roce 2011. Já jsem měl možnost pracovat pro Evropskou agenturu životního prostředí v Kodani, kdy jsme byli požádáni, abychom ohodnotili náklady na obnovu přírody v Evropské unii. Modelově bylo vybráno Finsko, lesy, rašeliniště, Rakousko, nivy, pastviny a mokřady. A tam nám vyšla taková čísla, že ta Evropská komise radši potom na několik let zmrazila. Takže když to řeknu duše, je to strašně důležitá věc, je to úspěch, ale bude to něco stát. Ta Evropská komise to udělala a Evropský parlament udělali geniální. V podstatě to, že když se podíváte, tak tam je napsáno, že po roce se jako vyhodnotí, jestli na to ty peníze jsou, což je geniální přesun prostě na nový parlament a novou komisi. Jo, to prostě, protože už je jasné, že ty peníze nebudou, ale už to nebudou řešit tito lidé, už to budou řešit někdo jiný. Jak se říká prokrastinace normálně. A já osobně vidím za největší problém, že chybí dopadová studie nebo dopadové studie založené na metodách postponování věry, nebudu je číst. Ale řeknu jednu věc prostě. Aby bylo jasné, co se stane, když něco bude, kdy, kde, jak a v jaké míře a jak na to zareagujeme. To postnormální věda umí, tady to nebylo. Chápal bych to třeba v rámci CBD, protože na to nebyl čas. Ale kdy na to nebyl čas a tady se objevila ta nouzová brzda jako věc, která by měla pomoct okamžiku, když něco nastane. Ale my nevíme, kdy, kde, jak a kde to může nastat. Takže ty dopadové studie tady určitě měly být a byl i na to čas a my jsme na to už v tom roce 2012 upozorňovali. A potom samozřejmě otázka, ale to je spíš pro pana profesora, hodnocení úspěšnosti. Kdy opravdu můžeme říct, že ten ekosystém byl obnoven? To znamená, my jsme o tom debatovali řadu let, připravili jsme i určitý materiál
A je otázka, kdy to můžeme říct v souvislosti rezistenci, reziliencí a dalšími legracemi. Prostě proto, protože my jsme jako Evropa, vidím, že obrovsky zaostáváme za Spojenými státy, pokud jde o koncepci ekosystémové integrity, kde v USA je to už téměř 20 let prostě povinnost pro všechny federální orgány, včetně Land Bureau, což je bývalý úřad pro indiánské záležitosti. A my jsme k tomu přistoupili, že v roce 2021 jsme měli první seminář organizovaný Evropskou komisí. Samozřejmě tady, jaké jsou příležitosti? Obrovská věc, příroda za humny, to znamená, už to není záležitost jenom národních parků, ta obnova přírody nebo ochrana přírody. Já jsem měl kdysi možnost večeřet s Davidem Attenboroughem a ten vždycky říká krásnou věc, prostě na lidi nejvíc zapůsobí prostě moje rodina a můj dvoreček, což je asi pravda. Takže to vidím jako obrovskou příležitost, že se dostaneme opravdu, teď to neříkám nějak hanlivě vůči územní ochraně, to je pořád strašně důležité, dostaneme se trošku z get těch chráněných území. Dál teda fixismus a velmi dynamická příroda. Někteří lidé nám prostě vyčítají, že chceme zakonzervovat přírodu a tím pádem, že když chceme ji obnovovat, takže obnovujeme něco, co už tady dávno není a ani by asi nebylo. To je samozřejmě jako v celku scestná myšlenka. A máme tady nějaké věci, jako nové nerovnovážné paradigma současná, mikroevoluce, adaptivní péče, není na to teď čas. No a potom samozřejmě ten princip subsidiarity, že začínáme Evropská unie, stát, region a místo. To znamená včetně těch národních plánů obnovy. A jak hrozby jsou první věc je obnova versus ochrana. Tak to přenechám teda volanějšímu a jenom řeknu, že prostě obnova přírody není ochrana přírody samozřejmě. Ta nastává, když teda něco selhalo v péči o životní prostředí, ale řeknu jenom dva aspekty. První je, že jsem četl od vysokoškolského pedagoga a renovovaného environmentalisty článek, který jeho titulek budu ho parafrázovat, zněl zapomeňte na ochranu, budeme přírodu obnovovat. Je velké nebezpečí, že teď bude módní kampaň a všichni budou přírodu obnovovat a řeknou, ta ochrana asi tak důležitá není. A potom další věc je, v Evropě se to tolik netýká, týká se to zejména teda USA a tam ta, řekněme, škola neokonzervativních vědců, kteří říkají, podívejte se, když my tu přírodu takhle dobře umíme obnovovat, tak ji prostě budeme ničit. Na určitém omezeném místě my úplně intenzivně využijeme se a soustředíme zemědělství, nová zelená revoluce, úplně tu půdu vysajeme, zachráníme další plochy a vy ji potom obnovíte. Takže to je samozřejmě úskalí, ale hlavně je nebezpečí, že teď v tom módním trendu všechno svádět na změny podnebí, že se převáží ta obnova jako mitigační adaptační opatření proti probíhajícím očekávaným, že nám podnebí nad péči o biodiverzitu. Tady samozřejmě řeknu, že my jsme teda připravovali analýzu pro Evropskou agenturu životního prostředí a zdaleka nejvíce ekologie obnovy se v Evropě týká, teď mám na mysli nejen Evropu, nikoli v Evropskou unii, se týká vodních ekosystémů a mokřadu. V případě rašelinic je to třeba jedině dobře, protože 3-4% světové rozlohy teda zemské souše a vážou tolik uhlíku, jako je v atmosféře a tolik všechny lesy na této planetě. A potom samozřejmě tady určité nebezpečí, že státy, které si naprosto zničily svou přírodu, typu Belgie, Nizozemsko, Anglie, tak mají jako filozofii takzvanou novou divočinu. Když vy se podíváte na strategii ochrany biodiverzity, nebo tak tam slovo divočina nenajdete, protože je příliš expresivní. Tady je jednou zmiňovaná, ale je tam daleko více naturalness, naturalness, čili nějaká přirozenost nebo původnost. Proč? Protože oni říkají, že tam, kde my pustíme sukcesy, kde tu přírodu obnovujeme nikoli v technologiemi, ale necháme spontánní sukcesy, tak to je divočina. Takže hrozí to, že oni si budou svou divočinu, pravou divočinu nebo pravou málo dotčenou přírodu ničit, protože si budou mezi tím toto obnovovat. Čili tohle to nebezpečí tady, ale samozřejmě naštěstí se netýká České republiky. No a způsob projednávání, to je poslední věc, co řeknu. Ono nejde jenom, já bych úplně nesouhlasil s tím, že to bylo trošku překvapení, protože když se podíváte na poslední, řekneme, činnosti institucí Evropské unie, které se týkají životního prostředí, tak vidíte, že to velká sláva není. Já jenom řeknu, strategie Evropské unie pro lesy v prvním kole odmítnutá klíčovými státy. Strategie EU pro půdu
jako materii 14 let u ledu. Pesticidy neprošly. Tady to bylo jednoznačně na vážkách, tahle ta právní norma. A já se osobně obávám, nechci být teda, protože jedna moudrá kniha říká, že člověk by neměl být ve své vlasti prorokem. A současně nechci malovat čerty na zeď, když máme Mikuláše. Ale obávám se, že problém je v tom, že když to řeknu úplně jednoduše, příliš často a příliš mnoho tlačíme na pilu. A neberme v důsledku v podstatě, že to musí být propracováno, promyšlené, všechno, co chceme, sociálně citlivé. A to se nám bude vracet. Ale abych nebyl takhle pesimistický, tak řeknu, že se domnívám ta analýza, když dáme jednotlivé faktory, že z toho nám to vychází, že kladné body převažují nad zápornými, ale je potřeba říci, bude to běh na dlouhou trať. A teď teda jako obvykle, protože kdo zná moje povídání, tak víte, že to musí přijít. Řeknu prostě, náš pan ředitel mě vždycky říká, že moje přednášky jsou nesmírně pesimistické, takže já nakonec vždycky dávám tento obrázek a to je mi z dobré naděje. Takže vám děkuji za pozornost. Takže děkuji panu doktorovi. Bylo to takové smíšené pesimisticko-optimistické. A takže teď bude záležet na profesorovi Prachovi, který už je jako poslední, jestli se připojí k jednomu druhému, nebo jak to prostě pojme. No. Dobrý podvečer. Bylo tam hodně takových docela k diskuzi se nabízajících momentů, ale na to není čas, mám na to 6 minut. Tohle ale není moje prezentace. Jo, já vím, ale to je nějaká jiná. Pane doktore, to je něco jiného. Tam je ta stuž. To se muselo překlepnout z toho mého... To není ta stará zjara, to bych tady nerad opakoval. To se teda omlouvám, jestli to byla chyba, nebo... Takže maličký zdržení, ale víme. Já nebudu mluvit o legislativě, to není moje parketa. Já se pokusím ukázat svůj pohled na to, co je aktuální obnovovat a speciálně v této zemi. Tak se omlouvám, že občas zakašlu, nejsem nakažlivý, nebojte se, to už mě potvrdili dvě doktorky, to už je starý nachlazení. Pardon. Přednášky různé. Ono to není podle abecedy, tak tadyhle přednášky různé. 2023. Tak a tadyhle, tady, ano, jo, tak to bylo překlepnutí k sousednímu. Tak jo, teď už to snad bude v pořádku. Takže já se omlouvám ještě jednou, to se stává. A jak to jako naběhne, tak začnu hovořit. Tak, prosím, to už si můžu posunovat sám. Funguje, prosím. Ne? Jednou. Ještě malý moment, maličký moment. Jo, to tam to správně. Teď už by to mělo fungovat. Nefunguje. Tak když tak to, oni jsou to asi tři slajdy. Teď. Posledně to.
Ne, tam, to nepomůže. To nepomůže. Prostě to musí pan doktor Husek. Takže co vidím jako aktuální témata v České republice? Naprosto zásadně obnova struktury a ekologických funkcí krajiny, včetně toho, čemu se říká jako systémové služby. Já osobně nemám ten termín moc rád, to zní tak příliš antropocentricky, ale působí to na politiky. Takže ta obnova té krajiny a řekl bych speciálně té nenaturální, tu běžnou zemědělskou krajinu, to je prostě klíčový, co bychom měli obnovit. Tak jak si v této zemi nějaké vylepšení našeho životního prostředí asi nelze čekat. Samozřejmě tam je řada vazeb, že jo, na povodně ta zdravá krajina nebo zdravější krajina zadrží vodu, v případě povodní zároveň zadrží a hodí se nám pak v období sucha. Má to vliv na klima, pozitivní na biodiverzitu a tak dále, třeba na produktivitu, protože máme tam třeba víc opylovačů, který nám potom opilí třeba žádoucí plodiny, rekreační funkce a další. Ty ostatní vody jsou v podstatě podmnožinami, by se dalo říct, té obnovy té krajiny. A už tady. Zase ne? Jo. Tady bych jenom připomněl, že opravdu máme co obnovovat. Já myslím, že to i můžu nechat takhle, že si to přečtete sami. Je to takový výtah různých kvantitativních údajů, které jsou, myslím, docela zajímavé a vám většinou známe. Nicméně asi takhle nevadí to připomenout. Jenom tadyhle bych zdůraznil to, že bylo rozoráno 800 tisíc kilometrů mezí. Tak si vemte, že to je 20x víc než je obvod země v této malé zemi. Já si nemyslím, že by se měly obnovovat samozřejmě všechny ty meze, tak jak bylo do těch malých nudliček. To ne, ale ta velikost těch polí, to považuji za naprosto klíčovou věc, kterou by se mělo něco dělat. Zastropování zemědělských dotací si myslím, že by to vyřešilo, no ale proti tomu takový Babišové a podobní, že jo, budou samozřejmě jaksi hodně asi zatvrzelé. No, takže osobně to nevidím moc optimisticky. Tady bych se klonil spíš k tomu vašemu pesimistickému pohledu. Tak já myslím, že jste si to už přečetli a můžu říct, že je celkem fajn, že se leckde obnoví ty dílčí prvky. Mokřady, někde se vlastně zakrucují řeky, ano, leco se vylepšuje, někde i ty meze se obnovují, nebo zaniklé polní cesty, ale je to pořád málo a jsou to spíš jednotlivosti, než aby se koukalo na tu krajinu jako na celek. No. Takže v podstatě na závěr chci říct, že opravdu ta obnova těch celých krajin, strukturních prvků a ekologických funkcí vidím jako hlavní úkol do budoucna. Nebude to jednoduché, je mi jasné, že ten Nature Restoration Law může v něčem pomoci, ale jak to bude skutečně, my jsme, myslím, jako Češi velmi šikovní v tom různě obejít a kličkovat, obcházet, nechci říct třeba přímo zákony, ale obávám se, že se bude vydávat za obnovu i to, že budeme na místě kůrovcový smrčin zase vysazovat smrk, což se leckde děje, pan kolega to ví jistě líp než já, ale bohužel jako ta reálná situace v tom terénu, v té naší krajině, když člověk chodí po krajině a chodím hodně, tak je to opravdu hodně smutný. A myslím, že ten ilustrační obrázek to celkem taky ukazuje. Takže děkuji.
Omlouvám se na začátku za to zdržení, já to dohnal. Ne, to jistě. Děkuju. Takže tím bychom měli vlastně skončeno a neměli, protože jako Zdeněk Vermouzek, který tady nemůže být, a ještě jednou vyřizuji, že se omlouvá vzhledem k respirační nemoci, tak přece jenom nám nechal i určitý jako body a já bych poprosil, Jirko, kdyby si dal ten můj úvod, já jsem ho potom stáhnul, ale tak teďko to vememe rychle, jo. Takže kdyby si dal, prosím tě, ještě to, protože o tom jsme nemluvili do té budoucnosti. Tady máte ten postup, to jste viděli, to konec konců pan poslanec vám jako říkal, jak probíhalo to dál, teda jak to zatím probíhalo, ten další postup přípravy nařízení. Já mám zprávu, že dokonce bude to hlasování až v únoru, ale pan poslanec mluvil, že už bude teďko v prosinci, takže nevím, jo? Má asi blížší sty, anebo nám, když tak jako... Myslím, že máte pravdu vy, to byl můj brep z mojej strany. Aha, já to mám prostě z té nevládní sféry, kdy nám chodí ty informace tak takhle, jo? Že by to mělo být ve Štrasburgu 26 až 29 únor. A potom snad v březnu by mělo být konečné odsouhlasení Evropskou radou. No a potom, pokud to teda bude odsouhlaseno, tak by nám mělo nastávat provádění. O tom jsme už tady slyšeli ty náhledy a jako i poměrně už podrobnější informace. Uvidíme dál, můžeme jít dál, prosím. Co se týče toho, tak zatím jsme to viděli po té úrovni jaksi institucí, jaksi státních a Evropského parlamentu, ale vyjma toho probíhala taky podpora občanské společnosti. K tomu byla vytvořena Restore Nature Coalition, kde jsou ty organizace, to vám tady nebudu předčítat, to tam máte všechno tohleto. Bylo shromážděno 1 200 000 podpisů a to všechno samozřejmě tam jako šlo do toho parlamentu, šlo do té rady, všude prostě jako toto působení bylo. Byly různý společné prohlášení vlastně té koalice 200 nevládních organizací a podobně, všelijaký takový metody jako Twitterová bouře, ale to jsem slyšel od pánů poslanců, že moc nezabírá prý, ale prostě nevládky to tak dělají. V poslední době například teďko okamžitě, jak bylo to hlasování NVIP výboru, tak byla společná tisková zpráva u nás, těch organizací dokonce i naše stužka se k tomu samozřejmě připojila s tím, že teda ten zákon o obnově přírody přežil to klíčové hlasování, protože ten ENVI výbor je vlastně ten, který by měl být vlastně garančním, že proto. A teďko teda už je ten poslední krok k tomu schválení v tom parlamentu a u rady tam se bere už to, že prakticky už předtím jako ta pozice byla jako kladná, jo, takže tam už by to nemělo snad takto. Ale ten parlament, tam je problém, Jirko, kdyby si dal dál, já tam mám ještě nějaké informace i o hlasování a takový. Takže tady jde ještě zpátky, abych... To, tady máte třeba, jsou tam požadavky té koalice Restore Nature, který je zajímavý, co šly ještě předtím, než byly tyhle ty závěrečné schvalování. Jo? Takže přece jenom něco z toho, ne, že by to jako odsouhlasili zrovna takhle, něco se podařilo, něco se nepodařilo, jak to už v tom nevládním sektoru bývá, že prostě všechno se zdaleka nepodaří prosadit. Jedeme dál. No a já jsem chtěl ukázat, jak to hlasování pléna parlamentu vypadalo pro naše český poslance, teda s našimi českými poslanci. Už jsme slyšeli o tom ovlivňování, zvláště tou lidoveckou frakcí a podobně.
Tak tady vidíte, kolik poslanců jako vlastně hlasovalo pro tu redukovanou, když se teda, jo, když teda neprošlo, bylo vidět, že by neprošla ta silnější verze, tak pro tu redukovanou tyhle naši poslanci teda hlasovali pro, ale byli tam zase proti 6 poslanců a někteří nehlasovali. Jo. Takže... Někteří se vůbec neúčastnili. Tak, respektive nehlasovali a neúčastnili se, o tom jsme slyšeli, že jo. To byl, ano, to byl třeba ten Polčák, že jo. Dobře, takže běž dál. A tady máme doporučení právě, který má Zdeněk Vermouzek z České společnosti ornitologické a myslím si, že je to jako velmi jako důležitý si toto uvědomit, že ten sám právní rámec nám tu přírodu samozřejmě neobnoví, to je jasný. Ale důležitý je, že má teďko náš stát, pokud to teda projde, musí připravit teda Národní plán obnovy přírody. A to už bude velmi důležitá věc, na kterou bude potřeba se soustředit. K té změně by bylo potřeba, aby to nebylo zase jenom po linii prostě toho jako státní organizace nebo takto, ale bylo by potřeba, aby se na to udělala vlastně, by se dalo říct, celonárodní taková diskuze, nebo aspoň teda vznikly i nějaký participační orgány. Tak jako třeba, když se připravovala ta adaptační strategie a potom ty plány akční a tadle, tak na to byly stvořeny poměrně nebo jako poměrně větší tělesa, tak něco takového by asi bylo potřeba a to právě bude asi dotaz pravděpodobně i teďko při diskuzi, jestli teda je něco takového plánováno jako do budoucna. Taky je důležitý prostě, že bychom se neměli soustředovat na to, co se podařilo, co se nepodařilo, jako během toho, to už je prostě tak, takový je svět, jak se říká, ale že bychom se měli soustředit právě na tu nejbližší budoucnost a jako získat nebo využít toho maximálně. Jo? Takže to je prostě vzkaz od kolegy Vermouska, který se nemohl účastnit. A teďko teda otevírám diskuzi s tím, že nejdřív teda, jestli panelisté chtějí reagovat jeden na druhýho nějakými názory, jestli chcete, máte možnost a potom bude už jako samozřejmě z auditoria možnost dotazů a to zdůrazňuji, pokud možno skutečně jenom ty dvě věty asi, kterýma teda objasníte, o co vám jde, jsme prostě umožnili všem, že se můžou zeptat nebo tlumočit svůj náhled na věc. Takže chcete, panelisté, někdo? Vidím, že tady není, zatím se nikdo nehlasí. A Karel, ano. Já bych vůbec nedával proti sobě obnovu a ochranu. To by bylo nebezpečné. Naopak, já myslím, že to je v podstatě, to se hodně překrývá už to, čemu říkáme ochranářský management, že jo, tak conservation management, tak to je vlastně taky obnova a mělo by to jít nějak v ruku v ruce. Jestli můžu já stát, doktor, ano. To nedával, byste já jsem jako ukazoval, kdo to si sobě dává, to samozřejmě Je to v podstatě, jdeme i v adaptivním managementu, jeden prvek navazující na druhý. A asi bych to zdůrazil, že teda můj názor není pesimistický v tom smyslu. Já jsem jenom, když jsem to udělal tu SWOT analýzu, tak jsem musel vzít všechny 4 prvky té SWOT analýzy, ale vždycky si vzpomenu, co říkal bývalý prezident Spojených států Ronald Reagan, že když zavřeme oči před realitou, tak ona nezmizí. No, jo, ano. Krutá pravda. Samozřejmě, jak se to dichotomie, pokud bychom řekl ochrana přírody, obudována a tak dále, říkám prostě, tak to může být prezentováno. Ale buďme rádi za to, že to máme, protože znovu připomenu, že v tom roce 2012 vůbec ta myšlenka, aby Evropská unie měla cokoliv, co by se týkalo obnovy, šlo velmi tvrdě v podstatě do šuplíku.
Děkuji. Pokud není už nic, tak, nebo vy se hlásíte, ano, možná jste byl vyzván, že jo? No. To znamená jednu drobnost. Zpravidla to bývá, že ta závěrečná hlasování Evropského parlamentu a rady jsou čistě formální. Teď jsme v situaci, kdy to úplně formální být nemusí, on už na to pan europoslanec poukazoval, takže to je jenom taková drobná poznámka, ještě to není v tom finále a uvidíme, jak to dopadne. A pak možná zareaguju jenom na ty výzvy, které tam měl Zdeněk Vermouzek v těch bodech, které jste představil. V zásadě to, že bude muset být proces přípravy toho národního plánu obnovy pojatý poměrně široce, je jednoznačné, je to věc, která se bude týkat více rezortů. Spolupracujeme už teď s ministerstvem zemědělství v rámci toho projednávání a to bude muset pokračovat. Bude se to týkat ministerstva pro místní rozvoj oblasti územního plánu. Budeme muset najít vlastně ten vztah toho národního plánu obnovy a oblasti územního plánování. Je tam ten článek, který se týká městské zeleně, to znamená tam zase ta provazba bude úzká. Takže na úrovni těch státních institucí jednoznačně, ale souběžně jsou tam ku příkladu ty indikátory běžných druhů ptáků, jak lesních, zemědělských, takže tam budeme potřebovat to know-how speciálně české, ornitologické. Jsou tam ty indikátory motýlů, tam už zase jsme navázali práci s entomologií a měli jsme separátně jednání k tématu ochrany opylovačů s širokým zastoupením různých subjektů, takže je to jasné, tohle bude potřeba a bude potřeba to zmanagovat. Na druhou stranu, a už to tady zmiňoval kolega Růžička, v tuhle chvíli probíhají pracovní jednání vlastně k podobě, k osnově národního plánu, takže uvidíme vlastně, jak se to dál ještě posune, jaká bude ta konkrétnější podoba struktury toho plánu obnovy a na základě toho budeme moct stavět vlastně ten další přístup. Děkuji, ano. Mě tam zavolala jedna ta myšlenka, že existovaly nějaké dopadové studie, ale pak se nějak jako nepoužily, nebo se navázalo to takový tradiční nešvar Evropské komise, že ona třeba vyčísluje náklady pro sebe, ale už je vyčísluje pro členské státy. A my jsme pak jako překvapení při té realizaci, co to všechno vlastně stojí. A je možná škoda, že tam není žádný jako evropský nástroj pro to financování, ale my třeba máme i národní dotace, které se v minulosti používaly na změnu druhové skladby, nebo teď máme vlastně připravený program adaptace, který zase pracuje třeba s mrtvým dřevem. Ale víte, jak je to s těmi veřejnými rozpočty a vlastně první, co se škrtá, tak to jsou ty národní dotační tituly. Jo? Takže to, co jsme vlastně připravovali v minulých letech, se třeba částečně nebo vůbec nebude realizovat a vlastně ten evropský zdroj financování chybí. A já narážím hlavně třeba na státní vlastníky lesů, u kterých je to potom celkem jako obtížné nějakým způsobem prosazovat. Děkuji. Takže to by asi bylo všechno ze strany panelistů a teďko už vypukne teda od vás, ale prosím vás, když se přihlásíte a budete vyvoláni, kdybyste mohli přijít k tomu mikrofonu, protože tady k tomuhle, jo? Tak bohužel asi nedošáhne. Takže jo, přijď sem k pultíku teda. Takže kdo se hlásí k pultíku? Kdo se hlásí první? Cože? No, asi bychom měli teda se zeptat pana europoslance, jestli by měl něco k tomu taky. Já jsem zapomněl, že vlastně on je tam umlčen jenom. Ano. Chcel jsem len krátučko zareagovat možno k tomu, čo odznělo. Možno prvá vec, to financovanie, to pochopiteľne je alfa omega celého toho, tej efektivnosti toho nariadenia. A vidíme, že zatiaľ tie peniaze naozaj neležia na stole. Bola pomerne silná požiadavka zo strany naozaj agri výboru, že ak teda máme sa baviť o financovaní, aby to nešlo na úkor
súčasného financovania spoločnej poľnohospodárskej politiky. Čiže ten prvý a druhý pilier nemá byť využívaný na naplňanie tejto legislatívy. I keď ja si osobne myslím, že je to trošku taký akože ťažko realizovateľný spôsob, lebo vieme, že máme ekoschémy a podobné záležitosti, ktoré sú jednoznačne, keď sú dobre robené, tak prvkami, ktoré majú efekt obnovy ekosystémov. Na Slovensku je prvý rok v platnosti vlastne uplatňovanie tých kvetnatých pásov alebo biopásov alebo tých neproduktívnych prvkov a má to priamo až prekvapivo dobrý efekt na obnovu aj populácií vtákov, aj populácií hmyzu. Takže skôr by som očakal, že možno v tom ďalšom vývoji sa skôr urobí také akože preklenutie, že OK, aj tie ekoschémy môžu byť chápané, aj financovanie ako naplnenie tejto legislatívy. Ale je tam taký záväzok, ktorý by asi bolo potrebné zdôrazniť. V rámci toho viacročného finančného rámca už v roku 2019 či 2020, kedy bol odsúhlasený, bolo povedané, že tam má byť také škálovanie vlastne viazania prostriedkov na biodiverzitu. A to myslím, že v roku 2027 má byť 7,5% z toho celkového budžetu má ísť na biodiverzitu a do roku 2030 to má byť 10% toho budžetu. Takže istým spôsobom je tu taký záväzok, aby sa vytvorili nejaké finančné rámce aj na pokrývanie tejto legislatívy. Možno už len taká posledná vec. Ja som veľmi rád, že som počul vaše vstupy. Musím povedať, že takto kvalitné a na vedeckej báze postavené vhľady do tej témy sú pomerne vzácne v tom politickom priestore. Veľmi často vlastne tá pozícia sa kreuje na základe jednoduchej matematiky. Máte fakt versus politickú objednávku a musíte nájsť kompromis niekde v strede. Potom to je to na úkor tej efektívnosti, čo ma mrzí, špeciálne ako človeka, ktorý prišiel z toho vedeckého prostredia, ale je to bohužiaľ tak, takto sa kreuje politika. A myslím si, že tá hlavná, možno slabosť celého tohto rámca je to, že je taký všeobjímajúci. Naozaj, a zároveň je to nevyhnutnosť, že skutočne ten rámec tej obnovy prírody sa snažil pokryť moria, súš, lesy, polia, mokrade, rieky. A vieme, že aj z hľadiska tej praktickej obnovy sú to často veľmi odlišné ciele a odlišne náročné ciele. V prípade tej poľnohospodárskej krajiny aj obnovy, ja tam vidím hlavný problém naozaj tej nekoherentnosti tej hlavnej poľnohospodárskej politiky, spoločnej poľnohospodárskej politiky. Tá je veľmi konzervatívna, nerada vidí nejaké novoty a nerada vidí, povedal by som, že odklony od toho, ako financuje poľnohospodárstvo, a táto stratégia na obnovu je naozaj odklonom od tých tradičných postupov. V prípade lesov tam zase vidím obrovský problém, že obnova lesných ekosystémov netrvá rok ani dva. Ten rámec je naozaj možno presahujúci, kedy môžeme dosiahnuť nejakú relevantnú obnovu, je presahujúci vôbec fungovanie Európskej únie ako také doterajšie. Čiže tam som veľmi skeptický ohľadom toho, že naozaj uvidíme v praxi, zažijeme v praxi niečo relevantné. A naopak v prípade obnovy tej kontinuity riek, tam si myslím, že tam je to také najrealizovateľnejšie, že odstraňovanie bariér, či už priečných alebo pozdĺžných, je pomerne ľahko uskutočniteľná záležitosť, myslím, z časového hľadiska, a ten efekt tam môže byť. Čo je ale dôležité povedať, je, že ja som veľmi rád, že napriek tomu, že zatiaľ je to veľmi nejasný príbeh, kam to pôjde, ako efektívne to bude, že začal tento príbeh, že máme proste vytýčený legislatívny cieľ, a musím povedať, že je to veľmi dôležité vnímať aj v kontexte Európskeho ekologického dohovoru, European Green Deal, kde vlastne táto legislatíva bola jediná adresne zameraná na podporu biodiverzity a určite nebude nejakou, by som povedal, že konkurenčnou ku ochrane prírody, kde tá sieť Natura 2000 pochopiteľne nejakým spôsobom nejde rušenia, nič podobné. Dokonca sa na ňu veľmi výrazne prelinkovalo aj toto obnoviteľské úsilie. Ale treba naozaj konštatovať, že tá ochrana prírody tiež zatiaľ nebola úplne úspešná. Tá miera zabezpečenia tých priaznivých stavov niekde na úrovni 17% v rámci celej Európy. Čiže pôvodne malo by toto obnovné úsilie zamerané na územie mimo chránených území, ale uvidíme teda, ako sa to nakoniec celé vykryštalizuje. Pre mňa naozaj najkľúčovejšia vec je, že ak sa to teda podarilo súhlasiť v tých posledných hlasovaniach v pléne a v rade, tak konečne máme rámec, ktorý aj keď s chybami je možno momentálne akceptovaný, ale bude to proste štart procesu, ktorý následne v budúcnosti budeme môcť cizelovať, a verím, že myslím si, že bez neho by naozaj tá situácia bola pomerne beznadejná v kontexte s výzvami, ktoré nás teda v blízkej budúcnosti čakajú. Ďakujem.
My děkujeme a budete ještě dále poslouchat, anebo už musíte odejít? Preběhá už teraz rokování moje skupiny, ale myslím si, že radši zůstanu s vámi. Takže tak jsme rádi, možná, že ještě někdo se zeptá i vás, ano. Takže prosím, máte možnost. Ano, kdyby si šla, by tě šla teda. Dobrou výzka. Já jsem hlavně chtěla poděkovat za výborné přednášky. Opravdu shrnutí pro člověka, který to nesledoval, je úžasně kondenzované. Ale chci se zeptat, moc se mi líbilo, že ten zákon nebo to nařízení pracuje s přírodou, která není jenom čistě v těch chráněných územích, že bere na vědomí přírodu prostě rozptýlenou třeba i ve městě. A z tohoto důvodu bych se chtěla zeptat, proč se tam neobjevilo slovo, jakože má regenerativní funkce, protože prostě mi přijde, že to má jakoby dopad na něco, co je mimo ten přírodní jako prvek nebo areál nebo něco takového, že to prostě může mít příznivý vliv na klima nebo na vodní režim nebo já nevím, na něco takového a vlastně to tam vůbec nezaznělo. Tak jestli... Tak možná pan ředitel Šíma, jestli by věděl, anebo pan europoslanec, toto je jako vážná otázka. Že? A ono jsme tady nezabíhali podrobně do obsahu jednotlivých těch článků, ale zrovna ten důraz na ten přínos souběžně k té adaptaci nebo změnění klimatické změny, tak ten tam v rámci některých těch článků zmíněný je. Jo, speciálně právě ta zeleň v sídlech, tam tu vazbu má, ale i obnova některých těch typů stanovišť, ta rašeliniště u příkladu na zemědělském, tam ta vazba jednoznačně je. A je i v textu teda místy není poukázán. Já těž musím len souhlasit a potvrdit, že naozaj ten text je velmi rozsiahlý. A v rámci recitálov, v rámci jednotlivých článkov a odsekov sa spomína veľmi často samozrejme adaptačné a mitigačné opatrenia klimatické a špeciálne, ako bolo naozaj spomenuté, tá mitigácia, sťahovanie uhlíka cez obnovu mokraných ekosystémov je tam určite tam odznieva a tie regeneračné opatrenia v tom mestskom prostredí alebo sídelnom prostredí jednoznačne sú vnímané aj po rovine teda tých adaptačných opatrení. Takže na toto sa nezabudlo. Rovnako sa nezabudlo na opeľovače a ďalšie také, by som povedal, že koherentné funkcie. Len problém je, že tie ciele potom sú také obrusené v tej takej nejakej iba indikatívnej rovine. Z tých skúseností naozaj vyzerá, že ako náhle není nejaký záväzný cieľ, tak väčšinou nie je dosiahnutý a špeciálne vo vzťahu k biodiverzite. Takže v tomto duchu no, mohol to byť aj silnejší text pochopiteľne, ale to sme už vraveli, že netreba na tým horekovať, treba pracovať s kartami, ktoré boli rozdané. Já možná ještě maličko doplním. Děkujeme. Hodně bude záležet jako na nás potom, protože celá řada vlastně těch cílů nebo těch hodnot vlastně na nadřízení říká členský stát v rámci národního plánu určí ty uspokojivé hodnoty toho ukazatele. To znamená, bude to ještě velká diskuze i na té národní. Vyjednávání velké hlavně. Ano. Dobře, takže další, ano, prosím, pojďte nám. Jo, tady to je zvláštní. Asi bude lepší tady do toho mluvit. No je tady schovaný, vidíte tady. Jo. Dobrý večer, nejprve se asi představím. Jmenuji se Silva Šacherlová a pracuji na Ministerstvu životního prostředí pro pana ředitele Šímu nebo v rámci jeho odboru. A s kolegyní, která se tamhle vedle mě, s Barborou Chmelovou, budeme mít na starosti právě komunikaci a koordinaci k těm národním plánům obnovy přírody. Takže se cítím, že je trochu mojí povinností tady uvést na pravou míru, že opravdu chceme, aby ten proces byl inkluzivní a aby příprava těch národních plánů na obnovu přírody neprobíhala s zavřenými dveřmi. Opravdu bychom chtěli zajistit, aby tam byla široká účast jak státního, tak nestátního sektoru, protože sami bychom, jak Ministerstvo životního prostředí, neměli šanci ani nástroje na to naplnit ty jednotlivé cíle toho nařízení.
Takže tohle všechno teď nějak probíhá v rámci interní diskuze, ve které si analyzujeme ty povinnosti, které z toho nařízení pro nás vyplývají. A také si analyzujeme to, jak bychom chtěli asi ty skupiny postavit, aby to nějak dobře fungovalo. Takže jsem jenom chtěla uklidnit pana Vědmouska i třeba ostatní, že na tomhle pracujeme, s některými již komunikujeme a právě jakoby pracujeme na tom nastavení těch orgánů, jak ta diskuze vlastně bude probíhat, protože ty národní plány na obnovu přírody budou zásadní nástroj pro provádění a jsou velmi komplexní a přeobjímající, takže potřebujeme zahrnout co nejširší spektrum aktérů, které mají ty nástroje na to provádět ta jednotlivá ustanovení. Ano, ještě jsem jenom chtěla doplnit, že ten proces je inkluzivní i z podstaty vlastně, nebo ze změn z textu toho nařízení, protože i pokud bychom to chtěli dělat sami, tak vlastně nemůžeme, protože v tom nařízení se přímo píše, že v rámci přípravy těch plánů na obnovu přírody my musíme aktivně zahrnout i veřejnost, čímž je míněna jak neziskový vlastně, sektor, tak doplněný. Třeba odbornou veřejnost, ale i soukromý sektor víme, že bude potřeba nějakým způsobem zahrnout, abychom byli schopni to provádět. Takže určitě toto je naším cílem a doufáme, že se nám to podaří, protože je to docela velký díl práce a je to velmi komplexní text. Takže se předem omlouvám, pokud by něco neodpovídalo vašim představám, ale budeme určitě rádi i za vaše podněty, jak byste třeba si přáli být zahrnuti do tohoto procesu. Takže moc děkuju. Jistě a vyřídíme nevládnímu sektoru tuto nabídku. Ano, konec konců nás i poslouchají někteří, takže... Zdravíme online. Někteří mají Mikuláše, takže se omlouvali, například kolega z Greenpeace, jo, který by to jinak byl, tak dělá Mikuláše, tak spoužil se omlouvat. Já myslím, že příležitosti ještě určitě budou. Jo, děkuji. Tak děkuji. A jinak jako doktor... ten její rozbor, takovou malou analýzu, to jsem vám posílal zároveň s přihláškou, že jo? Takže můžete posoudit, jak se na to paní doktorka dívá. Tak a i další, jsou nějaké dotazy ještě? A pan profesor, ano. Profesor Pantel, já nevím, já se představovat nebudu, protože já nikde nepracuju, já pracuji jenom doma. Chtěl bych říct jednu věc. Máme v tomto programu jednu velikou výhodu, že máme totiž obrovské množství dat, která se mohou zadarmo, bez jakékoliv finanční úhrady, využít. Záleží jenom na těch lidech, kteří to budou zpracovávat, aby věděli, odkud je mají čerpat. Uvedu příklad. Záležitost obnovy lesů. Když jsme dělali program FACE před 30 lety v Krkonošském národním parku, podařilo se nám za využití přirozené obnovy lesních dřevin snížit náklady na obnovu lesa na více než jednu polovinu. Myslím si, že tohle toho se musíme řídit, musíme držet a takovým programem se musíme řídit. Podklady k tomu máme. A je to nesmírně aktuální. V současné době běží po celé Evropě program jiného způsobu hospodařování lesů. Nejnovější publikace Continuous Cover Forestry, která vyšla v Británii a která shrnuje středoevropské údaje a informace o tom, jakým způsobem v tomto programu postupovat.
My ty údaje máme u nás už pomalu 100 let. Vzpomínám v této souvislosti na Huga Koňase, na Opočně, na Josefa Konšela, profesora, který na lesnické fakultě v Brně, který položil základy biologického pěstování lesů. Neboli ty údaje tady jsou a je potřeba jen jich využít. A s využitím té přirozené obnovy a s využitím nových informací zejména o pionýrských dřevinách, které nám mohou udělat obrovské množství rekultivační práce naprosto zadarmo, je potřeba to jenom dostat mezi lidi. U nás vyšla v poslední době nová publikace o pěstování lesů na středních lesnických školách. O těchto záležitostech tam není napsané ani slovo. Je potřeba to dostat tam, kde ty informace, kde se s těmito informacemi bude pracovat. Ani to nemusí stát velké peníze. Ty informace tady jsou a jde jenom o to, aby se vytvořila na těch pracovištích, kde se s tím bude pracovat, aby se vytvořila atmosféra pro to, aby to ty lidi vzali za své. Děkuji. Takže já děkuji panu profesorovi, já na něj prozradím, že u toho programu, vlastně u toho FACE, to byla vlastně nadace a on tehdy získal na to vlastně peníze, na tu regeneraci těch těžce zkoušených lesů v Krkonoších, tehdy s tím znečištěným ovzduší. To byly těžké peníze. Potom to nabízel na Šumavu, ale tam tehdy z těch politických příčin, ty ideologové, ODS a podobně, tak prostě to nepřijali. Ale to jsme zabočili už trochu jinde. Takže prosím, kdo má další dotazy? To je online, ano. Můžete si pustit mikrofon a vykřikovat. Nikdo? Nikdo ale Karel asi bude reagovat. Třeba si to mezi tím lidi rozmyslí. Jak se tam teď vpravil ten článek o těch 3 miliardách stromů? Ono to zní hezky, ale já bych se trošku bál, aby to nevedlo trošku až bezhlavému zalesňování nelesní půdy. Jako většina diverzity v Evropě, 2/3 zhruba diverzity v Evropě, je na sekundárním bezlesí, na druhotných loukách a pastvinách. A tu ztrácíme. A když to promítnu na naši republiku, my máme lesa poměrně dost, jde o to zlepšit, obnovit tu kvalitu toho lesa. Jistě jsou krajiny, kde zalesnění, kde bylo žádoucí, Jižní Morava, některé části Polabí, ale jako celek tato země nepotřebuje zvyšovat rozlohu lesa. Zvýšit kvalitu těch lesů, samozřejmě ano, ale na to, tohle bych se trošku bál. Jistě. Je nějaký dotaz? Pokud by není... Ano, prosím. Já jsem chtěl jenom stručně zareagovat, že tady se asi shodujeme. No. A že my jsme se vždycky na to dívali trošku skepticky na ten cíl a že to je takový jako trošku umělý cíl. Ale opravdu to třeba dělat smysluplně a tam kde skutečně ty dřeviny chybí. Ale my sami úplně víme, jak to z pohledu lesnického uchopit. Protože my tam... Pracujeme i s trošku jinými počty, v podstatě s miliony sazenic třeba, jo. Tady se mluví o miliardách, ale je to na celou Evropskou unii, takže, takže jo, jenom, že tady jsme ve shodě. Děkuji. Jirko, ty jsi měl něco? Ne. A nikdo se neptal, tam se kolega hlásí. Dobrý podvečer, Milan Macháček. Spíš jenom praktická otázka.
Protože nedávno na jednom semináři jsme narazili na něco jako akceleraci obnovitelných zdrojů energie. Já mám takový pocit, když poslouchám tuto směrnici, takže to je trošku v rozporu s tím, co se teda chystá pro tu obrovskou podporu obnovitelných zdrojů energie v krajině. A speciálně se domnívám, že prostě pokud se nenajde nějaká skutečně vazba synergie mezi tím, aby jedno nepotlačilo druhé, tak se vlastně podle mého soudu ničeho nedobereme. Druhá poznámka z praxe je, teď jsem někde slyšel, myslím, pana ministra dopravy, jak budeme znovu obnovovat těžbu kvůli tomu, že máme málo kamení na dálnice a na ty prostě stěžení dopravní infrastruktury. Obávám se, že to opět bude velmi tvrdá ingerence vůči tomu, co jsme slyšeli tady a což si myslím, že v základu je dobré. Třetí poznámka je úplně lokální, krkonošská. V podstatě, když řešíme nějaké různé věci na Krkonoších, tak narážíme svým způsobem trošku i na to, že zemědělské dotace prostě pro ty zemědělce, jak tady říkala paní kolegyně, že dneska jsou schopni v podstatě zjistit, co se děje na každém pozemku, tak prostě pokud Krkonoší přetrvává nějaký termín dotací pro posečený luk 30. červnu, tak v podstatě smilkový louky a tyhle ty ekosystémy, které jsou těžejní prostě pro Krkonoše a některé jiné horské ekosystémy, mají velký problém v podstatě se obnovit přirozenou cestou. Takže tolik jenom třetí poznámka, díky. Takže nevím, jestli na to chcete reagovat, paní inženýrko. Děkuji za dotaz. Nicméně, myslím si, že v ekoplatbě máme termín 31. července. To je obdobné. Určitě je potřeba to nějakým způsobem vzít v úvahu a do budoucna zahájit diskuzi. Celkově se v rámci nové ekoplatby jedná tedy o povinnost obhospodařování, ta tam musí být vždy, a co se týče travních porostů, tak je tam povinnost buď to pastvy nebo seče, právě s termínem seče do 31.7. s ponecháním nepokosů v rozmezí od 3 do 15%. Týká se to tedy zemědělských pozemků, travních porostů nad 12 hektarů a s povinností tedy dosést nepokosy v termínu do 31.10. Myslím si, že vlastně konkrétně tato praxe může být pro životní prostředí velmi zajímavá. Jedná se o poměrně velké plochy travních porostů, které takto budou sklízeny děleně. To znamená dělenou formou s ponecháním právě těch nepokosů. Ale pokud by tam byla potřeba realizovat nějakou výjimku, určitě naše nástroje znají i institut výjimek, to znamená, pokud tomu bude nějaký správněný důvod, myslím si, že ty termíny jsou posunuty pro horské oblasti, pro určité oblasti, tak potom bychom se museli podívat na konkrétní váš případ asi poněkud podrobněji a v širším kontextu. Děkuji. Takže jsme asi už nejsou dotazy, čili skončili, ale nechám samozřejmě ještě poslední slovo, jestli teda, pane doktore, dovolíte, že byste to řekl i v rámci posledního slova, jo? Já jenom řeknu, chtěl jsem říct jenom tři čísla. Ano. Z vědecké literatury, první se týká skutečně toho, co tady zaznělo, to jsou sice lidská sídla, kde teda už v současnosti se Evropská unie blíží 79% populace. A ukazuje se, že byla publikována krásná studie na několika desítek měst z celé Evropy. Vyšlo to v tom prestižním časopise Lancet, čili Scalpel, kde se ukázalo, že v okamžiku, jak máte ve městě více než ve střední, jižní a západní Evropě, netýká se to severu, kde máte více než 30% území zeleň, tak se projeví kladný vliv té zeleně na snížení úmrtnosti lidí během těch různých vln veder. Jistě. Jo, to je jednoznačně. Pak já jsem chtěl ještě upozornit na dvě studie. Jedna říká, že to byla metaanalýza, která vyšla, ale ještě předtím, než se objevilo toto nařízení, která ukazuje dohromady Brazilec, který se jmenuje Garibaldi, není to žádný teda potomek toho revolucionáře, ale je to globální ekolog, udělali metaanalýzu z celého světa, kolik
říkám přírodních, nikoli přírodě blízkých, čili se mi nečilo, ale kolik přírodních ploch má být takzvaných produkčních ekosystémech, to jsou lesy, rybníky třeba, ale také zemědělská krajina, aby ta krajina nejen byla jakoby zdravá z pohledu nás, ochrany přírody, ale aby byla produktivnější a vyšlo jim 20%. A poslední studie, já jsem to teda komentoval, asi myslím, že ve čtyřce v živě, ale teď vyšla úplně nová studie, kterou dělali Francouzi a ptali se, kolik to, čemu my jsme si začali říkat, řekně bylo zvyklý říkat v České škole krajinné ekologie jako ekostabilizační prvky. Kolik jich tam musí být, aby ta krajina prostě nějakým způsobem rozumně fungovala ve smyslu, aby byla zdravá. Tady měli tři modelové skupiny, ptáky, netopíry a rovnokřídlý hmyz. A vyšlo jim, že ideální je 8 až 14% dřevinných prvků. To znamená nikoliv třeba mezí, ale opravdu jako řekněme dřevinných prvků, pak se to projevilo na té druhé bohatosti a tak dále. Takže ta čísla, která tam nejsou úplně jaksi vyšlená, když jsou samozřejmě předmětem konsenzu. A já si myslím, že v podstatě asi můžu říct, ale že opravdu buďme rádi, že to nařízení máme, protože čekali jsme na ně dlouho, ale svět není dokonalý a proto funguje. Takže to bylo asi vaše závěrečné slovo a můžete pokračovat, já nevím, třeba začneme tam u vás, pane inženýre, a budeme pak dále, a nebo no. Asi. Já bych možná počkal na nějaký dotaz, jestli bude na mě ohledně té hospodářské politiky. Asi není už žádný dotaz. Já se vás pak zeptám jenom něco zvlášť, abych nezdržoval tady. Dobře, takže nemáte už slovo další, takže pan ředitel. Jo, já jsem se úplně na to nějak zvlášť nepřipravil. Ne, to jenom prostě. Ale to chci říct, že jsme samozřejmě připraveni na to naplňování toho nařízení spolupracovat a i v té pracovní skupině, která bude vytvořena a kde se konečně vlastně v nějaké shodě dozvíme, co nás vlastně čeká, nebo kde budou stanoveny ty cíle. A samozřejmě je to výzva, protože je to svěřeno vlastně na národní úroveň stanovení těch žádoucích hodnot jednotlivých ukazatelů a čekám, že ta diskuze bude asi hodně, hodně zajímavá a možná i srovnání v rámci Evropské unie, protože každý stát se to bude dělat trošku jako po svém a zase se bude vlastně diskutovat, jestli jsme vlastně na stejné úrovni, kdo tomu třeba dává větší prioritu, kdo menší a do jaké míry je to třeba způsobeno rozličností těch ekosystémů. Děkuji. Takže profesor Brach. Na mě. Dobře. Jedna stránka je ta odborná, to jsme si tady hezky celkem, myslím, leco řekli, ale teď jde o to dostat to mezi ty lidi a politiku. Že? A v podstatě je to takový trojúhelník. Jak čím víc to dostaneme mezi ty lidi, tak ty můžou tlačit na ty politiky, tak to by bylo fajn na tohle nějak napnout cíly. Ale dobře, díky. Tak to je, myslím, nám všem naprosto jasné. Dobře, prosím, pane ředitel. Já navážu. Tady na vás ta tíha, jo? Ta tíha toho. Bude ta spolupráce a navážu na to, že je potřeba i ta politická úroveň. Ono totiž nejenom ten národní plán nás, pokud bude to nařízení ve finále přijato, čeká, ale čeká nás taky takzvaná právní adaptace, české legislativy, takže to je druhá linie. Bude nutné projednat vlastně nějaké ještě navazující legislativní změny, zakotvení kompetencí, právě postavení toho národního plánu a tak dále, a tak dále. Takže ona té práce je hodně a bude to víc liní, které bude potřeba souběžně řešit, takže to jsou věci, které nás čekají. Děkuji. Pravděpodobně. Ano, takže děkujeme za toto a to paní inženýrka. Já nevím, jestli teda mi přísluší zde mít ti závěrečné slovo. Nicméně jen řeknu, že pokud tedy návrh na řízení bude schválen, tak se bude jednat o jednu z největších výzev pro společnou zemědělskou politiku. Protože samozřejmě
Cílem společné zemědělské politiky je přispívat k ochraně životního prostředí, respektive klimatu, životního prostředí a biodiverzity, ale zároveň naplnit očekávání tedy jak společnosti, tak i zemědělské veřejnosti. A zde jsme u těch financí. To, co jsem zde slyšela, tu tvrdou realitu, že ten rozpočet zde není přidělen, znamená, že o to více se bude pátrat ve stávajících zdrojích, ve stávajících obálkách. A jednou z nich je společná zemědělská politika, která tedy by měla přispívat k plnění cílů. Mně osobně tedy nepřísluší se k tomuto vyjadřovat a činit k tomu jakékoliv závěry. Ale myslím si, že ta diskuze, ta veřejná diskuze, ta občanská diskuze bude velmi důležitá, velmi podstatná a skutečně velmi bude záležet na vůli českých občanů České republiky a de facto ta se projeví na tom výsledku samotném. Takže přeji tedy této politice hodně dobrý start minimálně a myslím si, že i za nás snad mohu konstatovat, že jsme připraveni po té odborné stránce minimálně ta témata projednávat a poskytnout to, co máme k dispozici. Děkuji za slovo a děkuji za možnost účastnit se této velmi zajímavé občanské akce. My naopak děkujeme, že se toho že jste se účastnila. A teď na závěr bych ještě poprosil pana europoslance, jestli on by řekl závěrečné slovo. Velmi rád, velmi rád. Možno na záver treba naozaj povedať, že táto legislatíva na obnovu prírody nevyrastá vo váku. Je naozaj naviazaná na veľký balík legislatívnych zmien a legislatívnych návrhov pod Európskym ekologickým dohovorom. A ak je niečo naozaj kľúčové z toho politického hľadiska, tak je to koherentnosť tých politik, aby si naozaj jednotlivé normy neprotirečili, lebo potom z toho vzniká chaos, ktorý v tomto prípade není konštruktívny, ale naopak nejaký antagonistický a nefunkčný. Tam by sa možno len tak zareferoval na to, že my sme vlastne posledné 4 roky robili legislatívne úpravy naozaj v desiatkách zásadných legislatívnych opatrení platných na úrovni Európskej únie. A z môjho takého pozorovania vyplýva, že tie technokratické nejaké také úpravy išli o mnoho ľahšie ako tie založené na tých prírodných nejakých predmetoch. A aj tu teda vidím veľký problém a veľmi si vážim ten dotaz o tých obnoviteľných zdrojoch energie, pretože tam je naozaj veľmi veľa mín zakopaných. Ak sa majú obidve v tej istej krajine obidve tieto kritéria uplatňovať, môže to naraziť naozaj na konflikt záujmov. V prípade tých riek, povedzme, tam je taký cieľ, že obnoviť 25 000 km tokov v rámci tejto legislatívy, čo je 1% vlastne dĺžky tokov, hej, ktoré máme v Európe, čiže pomerne malý segment. A zároveň sú ciele na budovanie nových malých vodných elektrární na nedotknutých tokoch, hej, naprieč Európou, čo je jednoznačne nekoherentná záležitosť, ktorá v konečnom dôsledku môže zhoršiť tú celú situáciu. Takže veľmi by som naozaj naliehal na to, aby sa na toto pozeralo, aby tie politiky spolu súviseli. Máme tu určité rámce, ktoré by mali minimalizovať tie škody, ale sú tam ešte aj stále také, by som bol, že loopholes, také nejaké slučky, ktoré môžu spôsobiť v dobrom zámere aj naozaj veľmi negatívne vplyvy. A v tomto napríklad veľmi kriticky ja vnímam stále narastajúce využívanie biomasy ako údajne obnoviteľného zdroja energie. S tým nemôžem súhlasiť a myslím si, že by sme mali byť o mnoho kritickejší na tento rámec vnímania vôbec drevnej hmoty ako zdroja energie vo veľkých škálach. To nemôže fungovať ani vo vzťahu k klíme, už vôbec nie vo vzťahu k ochrane lesných ekosystémov alebo drevných ekosystémov. Ešte jeden aspekt, ktorý poviem a s ktorým musíme rátať, je naozaj také akési podivné nastavenie verejnosti v súčasnosti, ktoré vystavuje nám, povedal by som, že hybridným hrozbám, a to aj vo vzťahu k ochrane prírody. Neviem teda, aká je momentálna situácia v Čechách, ale na Slovensku zažívame bezprecedentný atak na ochranu prírody, kde ochrana prírody je pomalinky rámcovaná vládnou garnitúrou ako nastavená nepriateľsky voči obyvateľstvu a nie sú vzácne narratívy, že na čo ochraňovať prírodu, korytnačku, močiarnu, na čo obnovovať nejaké pasienky, veď nemáme vybudovanú kanalizáciu v toľkých obciach. Hej. A je tu stávaná doslova taká falošná dilema, ktorá veľmi škodí teda ochrane prírody a tie realizácie konštruktívnej ochrany prírody v praxi.
bude potrebné sa naozaj dosť vo veľkej miery venovať, lebo to spôsobuje obrovské škody. Takže koherentnosť politik, autentičnosť politik a funkčnosť politik je to, čo musíme zabezpečiť na to, aby sme ich mohli potom úspešne implementovať. A buďme optimisti. Naozaj máme rámec, ktorý doteraz nebol, ktorý začína. A tým, že v rámci jeho riešenia sa budú odhalovať muchy a odstraňovať chyby a nakoniec to bude veľmi osložné. Ďakujem. Takže já děkuji, pane europoslanci. A teď úplně na závěr bych teda řekl jenom tolik, že my samozřejmě nebudeme končit touto sešlostí, ale budeme se snažit sledovat samozřejmě tento proces dále, jak to bude postupovat u nás. A plánujeme nejspíše už v červnu, podle toho, jestli to teda dobře dopadne taky, tak plánujeme taky, že bychom se zase tady sešli, takže doufám zase, že vás pozveme i jako pány a paní panelistky k tomu dalšímu a doufám, že už to bude zase, budeme vědět více a že prostě to je nekončící proces samozřejmě. Takže díky moc. Děkujeme.